Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Já vás srdečně vítám u sledování dalšího pořadu z našeho roadshow digitalizace MSP 2021, čili malých středních podniků. Já se jmenuji Aleš Vlk, jsem z portálu vědavýzkum.cz a budu vás stejně jako těmi předchozími díly dneska provázet. Vidíte, že jsem si vyhrnul rukávy, protože nás čeká téma spojené s námahou, a to je vlastně logistika a řízení skladů. Nesmírně zajímavé téma. A dneska přivítáme 8 hostů, 2 budou online, zbytek bude ve studiu. A dokonce mám pro vás jedno překvapení, protože nejenom, že to bude 8 pánů, ale dokonce bude 7 pánů a 1 žena. Takže to mi činí radost, že jsme konečně v našem pořadu přivítali také další ženy. Jak vidíte, dneska je, pro ty z vás, kdo to třeba budou sledovat ze záznamu, tak dneska máme 28. dubna 2021. Epidemiologická situace není nejhorší, ale stále není nejlepší, takže vidíte, že my tady ve studiu stále jsme testování a přesto ještě s rouškami ctíme společenskou odpovědnost. Co k tomu říci ještě víc, to a vlastně to nejdůležitější, jsme ve studiu společnosti Deloitte, která to tady technicky všechno zajišťuje a celý tento pořad nám přináší Národní centrum průmyslu 4.0 při Českém vysokém učení technickém v Praze společně s agenturou CzechInvest. Dneska spolu budeme opět cca 2 hodinky, možná trochu více, čili od 13.00 do cca 15.05 a budeme mít více těch vstupů a podíváme se na logistiku a řízení skladů z různých úhlů pohledu. Takže to je z mé strany na začátek všechno a za chvíli bych přivítal naše první hosty. Takže dámy a pánové, máme tady první vstup s názvem, který je velice zajímavý. To znamená, že flexibilní logistické procesy vytvářejí z českých podniků jak vítěze, tak outsidery. Takto jsme to nazvali. To znamená, vidíme, že to není jenom vítězné tažení, ale má taky svoje, řekněme, zákoutí a stinné stránky. A je mi velkou ctí, že tady přivítám pány ze společnosti CIE Group. A je to Marek Bárdy a Pavel Vránek. Pánové, dobrý den. Dobrý den. A já bych vás na začátku poprosil, abyste se představili, čili co vlastně ve vaší společnosti děláte. Dobrý den, tak jmenuji se Marek Bárdy, jsem majitel a generální ředitel společnosti CIE a ve společnosti de facto řídím všechny divize, aspoň minimálně mentálně, ne výkonně, a dneska tu budu mluvit o těch problémech, hlavně co se týkají logistiky, ale průřezově kontextu na ostatní oblasti, jako je výroba, HR a tak, s tím, co se vlastně potýkají všichni generální ředitelé ve firmách. Marku, děkuju. Pavle, poprosím o představení vás. Ještě jednou dobrý den, děkuji za slovo. Já jmenuji Pavel Vránek a mám na starosti v rámci skupiny CIE Divizi Industry, kde se zabýváme logistikou a výrobou a dneska si budeme povídat o těch problémech a možná i řešeních, které vlastně jsou svázány s tím, s tou naší prací, která je poměrně důležitá pro ty podniky, díky které vlastně dokážeme zefektivnit celou tu logistiku a děláme pak efektivnější podniky. Já děkuju, já jenom připomenu našim divákům to, že ten první vstup bude trošku delší a tam máme ještě vloženou jednoho hosta doprostřed mezi tím, co si budeme s pány povídat. Já poprosím, Marku, kdybyste trošku jenom představil, co všechno vlastně vaše společnost dělá. Takže my se zaměřujeme, nebo když představím jednotlivý divize, ale nechci s tím strávit hodně času, zaměřujeme se na výrobu, logistiku, HR a implementaci nových technologií. Tohle zaměření není kvůli tomu, že bychom si řekli, že tímhle směrem chceme jít, ale je to průřezově zaměření toho, co ta firma vlastně potřebuje k tomu, aby úspěšně implementovala jakýkoliv řešení nebo úspěšně vedla výrobu. To, co asi řeknu na začátek, aby případně mohly být vhodné otázky na nás, aby jsme na ně spíš dokázali odpovědět, tak je to, že my tu firmu bereme jako celek, řešíme to komplexně a řešíme to realizačně. Takže řešíme
občas strategické věci, ale spíš řešíme ty operativní věci. To znamená, pro nás cílem je, aby z té firmy vytekly ty výrobky v co největší kvalitě, v požadovaném množstvím a za nějakou cenu. To je to, co je naše jako největší přidaná hodnota a to, o čem dokážeme nejvíc zasvěceně mluvit. Protože právě disproporce mezi jednotlivýma odděleníma, konkrétně výroba, logistika, kvalita, je zásadní, kdy výroba samozřejmě přináší tu hodnotu, logistika ji podmiňuje, ale dost často se hodně tlačí na tu výrobu, nebo respektive veškerá energie těch lidí se zaměřuje na výrobu a ta logistika zůstává stranou, ale většinou nebo hodně často je to ten důvod, proč z té firmy toho prostě nevyteče v těch parametrech, co jsem říkal, dostatek. Takže vy jste ve své podstatě jaksi v konzultantské branži s celým tímto, řekněme, záběrem. Když se můžu zeptat, jaké máte portfolio těch, kterým tyto služby poskytujete? To znamená, z jakých oblastí jsou vaši zákazníci především? Specializujeme se hlavně na výrobní firmy a 70% výrobních firm v České republice se nějakým způsobem dotýká automotivu. Nemusí to být přímo jenom Škodovka, ale jsou to ty dodavatelé do automotivu. Takže to je takový typický portfolio těch našich zákazníků. 70% dodavatel automotiv, 30% ostatní výrobní firmy. Zeptám se na to, s jakými se setkáváte specifickými požadavky právě ze strany těchto zákazníků právě na logistiku. Co je tím hlavním požadavkem v současné době? Největší požadavek u těch osvícenějších firm je dotlačit tu logistiku do nějakého flexibilního fungování, což bohužel jde v rozporu s automatizací, která na nás křičí ze všech stran Industry 4.0 a tak dále, tak bohužel ta flexibilita té automatizaci úplně nesvědčí. U těch méně osvícených zákazníků tak řešíme to, že mají konkrétní problém, většinou ten problém vidí ve výrobě a my ten problém najdeme buď to v procesech, anebo v logistice. Protože dost často se stává to, že když něco nefunguje ve výrobě, jako je třeba nějaké interní zásobování, tak se to přenese ta odpovědnost na logistiku, ale je to o té kombinaci. A tím, že ty firmy jsou jako hodně velký, tak ty výrobní manažeři a logistický manažeři si trošku jako hrajou na svých písečkách a nejdou v kontextu toho, pojďme z té firmy vytlačit toho, co nejvíc, co nejlepší kvalitě za co nejlepší zdroj. Já se ještě zeptám předtím, než přivítáme dalšího hosta. Vy jste mluvil o té vlastně v podstatě určitém pnutí uvnitř těch firm. Co jsou další bariéry toho, abychom správně a efektivně implementovali nějaké nové věci v logistice a ve skladové výrobě? U našich zákazníků je to doba návratnosti, jednoznačně. Tam jiná bariéra tím, že ty automotive firmy dost často mění linky, vlastně ty linky jsou většinou jednoúčelový nebo částečně jednoúčelový a oni vlastně musí přestavit tu linku nebo koupit novou každý 4 roky nebo 2 roky podle toho, jestli jejich výrobek se týká faceliftování a nebo nového výrobku a proto ta automatizace není prostě natolik levná, aby plnila tyhle požadavky. Tak to je ten nejčastější problém. Takže jestli tomu rozumím dobře, pakliže je ten čas vlastně toho výrobního cyklu krátký, tak potom je to problematické, protože se nám investice do těch určitých věcí nestačí vrátit. Ano, přesně tak. Takže čím flexibilnější obor, který musí reagovat na ty podněty zvnějšku, tím je to trošku složitější. Ano. A další ještě takový sekundární vliv, o kterém se moc nemluví, je životnost vlastně vysokých manažerů v českých firmách, kdy vlastně jakýkoliv strategický rozhodnutí je trochu složitější, protože jestli životnost manažera je v úrovni nižších řádů jednotek let, tak se nikdo do toho úplně netlačí, aby si na svůj hrb vzal řešení, který má návratnost 5 let. My se potom ve té druhé části rozhovoru s vámi dostaneme k nějakým příkladům, to, co se povedlo, třeba po případě, jaké jsou bariéry, určitě na to budeme mít čas, ale teď bych se chtěl podívat a přivítat u nás ve studiu našeho hosta, kterým je Libor Přeučil, který působí jako vedoucí oddělení inteligentně mobilní robotiky na
ČIRKU, čili zkrátka Český institut informatiky, robotiky a kybernetiky na Českém vysokém učení technickém v Praze. Musím říct, že pořád mi dělá trošku problém tohle ty zkrátky vyslovit, ale snad jsem to takto udělal správně. Čili vítáme online Libora Přeučila. Libore, dobrý den. Dobrý den, přeji hezké odpoledne brzké. Řekl jsem snad správně tu zkratku vašeho, ale co přímo na oddělení inteligentní a mobilní robotiky na ČIRKU děláte? No, my se v zásadě zabýváme věcmi, které velice dobře navazují na tom, co pánové před chvilinkou zmiňovali. To znamená flexibilita nebo řešení, které mohou vést k flexibilitě v logistických systémů, a vlastně k její univerzálnosti, zvýšení univerzálnosti, to znamená prodloužení, v důsledku prodloužení doby použitelnosti těch řešení. My jsme vlastně pracoviště, které jednak dělá základní výzkum, jehož výsledky potom aplikujeme do různých prototypových řešení a demonstrátorů takovýchto problémů, řešení takovýchto problémů. A vlastně, co my vidíme, co jsou vlastně jakoby dvě věci, které přesně odpovědí tomu, co pan kolega před chvilinkou zmiňoval, je vlastně zacházení s nejistotou v těch logistických systémech, to znamená dokázat zpracovat nějaké náhodné jevy a procesy, které se tam objeví. To je jedna taková doména, a druhá ta doména spočívá v řešení vlastně nezávislosti těch logistických systémů na infrastruktuře. To jim totiž dává možnost jak si velice dynamicky a pružně měnit, přizpůsobovat změnám výroby, což sice, byť to řešení typicky je o něco nákladnější, tak má daleko vyšší životnost, protože není třeba nic přestavovat v tom výrobním prostoru, jenom se prostě systém překonfiguruje a je dále životaschopný. Takže jedna ta část té úlohy, jak jsem naznačoval, je vlastně záležitost, která vlastně, nebo kde míříme na vlastně řešení autonomie těch logistických systémů. Možná by v tomto okamžiku stálo za to ukázat krátký videotrailer, který je naznačuje, jak takový sklad automatizovaný třeba může vypadat. A ta současná řešení bohužel jsou právě z ekonomických důvodů většinou postavena tak, že všechno je deterministické, všechno je definováno. Typicky do toho prostoru skladu nesmí člověk vůbec vstoupit z důvodu toho, že ty roboty nemají mnoho senzorů, aby byly levné. Takže když se v takovém skladu něco přihodí, tak vlastně celá věc se musí zastavit, dochází k opravě a úžasným ztrátám. Takže my třeba jeden z našich, jako výsledek z našich projektů výzkumných a vývojových, jsme se podíleli na řešení systému, který vlastně pokročilé bezpečnosti v těchto systémech, kdy umožňujeme principiálně lidskému operátoru vstoupit do toho skladu za provozu. Což znamená, že vlastně musíme pracovat s nejistotou, kterou do toho systému vnáší člověk, musíme zajistit jeho bezpečnost, dokonce certifikovatelnou bezpečnost, tak aby ten logistický robot ho nezranil nějakým způsobem. Takže ten skladový systém vlastně pozoruje, jak ten člověk se v tom skladu chová a na základě toho dynamicky přeplánovává požadavky na ty například v tom případě mobilní roboty, a přesměrovává je takovým způsobem, aby ten člověk tam mohl bezpečně provést nějakou třeba opravu, úpravu a přitom ten celý skladový systém se nezastavil. Libore, děkuji, já se jenom... Takže to je... Můžu jenom upřesnění, vlastně v podstatě máme různé druhy těch skladů, poloautomatické, plně automatické, takže vy vlastně ve své podstatě máte... Vlastně soustředíte se především na ty plně automatické sklady, vlastně s využitím robotů. Můžete říct, kdy vlastně tyto plně automatické sklady je možné použít? Pro jaké účely se to hodí? Záleží to na oboru nebo spíše na tom, že nemáme třeba nějaké možnosti na zelené louce postavit nový sklad?
To jsou přesně ty dva případy, kde to může být nějakým způsobem omezené. Pokud je možné postavit plně automatizovaný sklad toho klasického typu, kde vlastně vše je deterministické, tak je to samozřejmě to nejpřímočařejší řešení, ale velké množství úloh bez ohledu na obor, kdy nemám buď prostor na ten sklad a potřebuji ten sklad mít distribuovaný, takže ty součásti nebo díly mám v běhu někde ve výrobě na logistických robotech naložené, anebo prostě pracují v prostředí, které není deterministické. To znamená, taková představa deterministického prostředí je třeba skladový dvůr nějakého výrobního závodu, kde se odkládají palety se zbožím, které nejsou na přesných pozicích, to znamená je potřeba pracovat s neurčitostí a na to my používáme řešení z oblasti umělé inteligence, jednak na autonomní navigaci takových robotů v tom prostředí bez nutnosti jakékoliv infrastruktury. A to ten systém činí velmi flexibilním, že není potřeba nic přestavovat, nic dále instalovat, pokud používáme tenhle ten přístup. A tím vlastně dosahujeme těch obrovské flexibility toho systému. A samozřejmě součástí toho řešení je i možnost člověka vstoupit do toho prostoru, kde ty roboty pracují, že si dokážou s tou neurčitostí poradit. Děkuji, já poprosím režii, aby nám ukázala to první video, o kterým se Libor zmiňoval, čili tady se podíváme právě na ten krátký trailer z těch skladů, čili můžeme se na to podívat. A takže si to mohu komentovat, tohle je jedna z možností, jak se takovýhle skladový systém dá například implementovat. Tady v tom případě ty roboty v podstatě jsou slepé, hluché, do toho prostoru skladového nikdo nesmí vstoupit. Důvodem k tomu, jak jsem říkal, je cena těch senzorových systémů na těch robotech. Celá ta věc je řízená centrálně počítačem, který rozvrhuje a směruje ty roboty, což je samo o sobě úloha výpočetně velmi náročná. Takže v kombinaci s tím, že my vlastně takovýhle systém dokážeme rozšířit i o náhodné prvky, to znamená, dokážeme do toho vsunout nějakého třeba lidského operátora, který tam jde udělat nějaký servisní zásah, přičemž ten zbytek toho skladu se nemusí zastavit, tak to je jedna z cest, jak přinést obrovské úspory při provozu takovýhle obřích skladů například. Děkuji moc krát, takže to jsme vlastně viděli tu, ano, ještě můžete dokončit určitě a pak bychom se podívali na druhý snímek. Tohle vlastně demonstruje, ano, tohle demonstruje to druhé video, které je vlastně simulace takového případu. Jestli mohu poprosit teda režii o opuštění té druhé videoukázky. To je model, jednodušení model takového skladu, jaký jste mi dělali v tom předchozím videu a tam v pravém dolním rohu vidíme ikonu lidského operátora, který má za úkol tam provést nějaký servisní úkol, takže ten systém se mu vlastně musí přizpůsobovat, to znamená, že dynamicky za běhu toho systému musí neustále přeplánovávat chod toho skladu. A tam je veliký přínos to, že my vyvíjíme algoritmy, které jsou velmi efektivní. Ta úloha sama o sobě je obchodní cestující, to znamená NPU plný problém, který nelze optimálně vyřešit v konečném čase. Nicméně my dosahujeme blízkých řešení těm optimálním v čase použitelném pro reálný běh takového skladu, to znamená v čase do jedné vteřiny pro každý nový požadavek zaznamenaný pro ten sklad. Takže to jsou přínosy těch našich přístupů. Čili my vlastně navrhujeme, to, co my navrhujeme, jsou sklady, které jsou, nebo technologie, které jsou využitelné ve skladech, které nevyžadují žádnou infrastrukturu, no minimální infrastrukturu v tom prostoru, kde pracují. To znamená nějaké navigační systémy, kabely vodící a tak dále. A dokážeme vlastně v systému řízení toho skladu, jeho plánování, rozvrhování, zaběhu, vlastně zpracovat neurčitost, kterou tam přinese nějaká neurčitost, že nějaká zakázka nebyla včas připravena nebo vyskladněna. Vstoupil člověk do toho skladového prostoru a zanesl tam nějakou nečekanou neurčitost. Já jenom poprosím, čas nám běží, poslední otázka. Říkal jste, že toto je vlastně výsledek projektu,
který jste dělali. Chci se zeptat, vy už jste konkrétně tato řešení někde implementovali, jestli se můžeme takto zeptat, jestli můžete prozradit, kde už toto úspěšně bylo zavedeno a jaké byly třeba největší překážky, nebo co se vám ukázalo, že jsou největší slabá místa právě při implementaci? My jsme tohleto není žádné tajemství, my jsme, to, co jste viděli, ta videa, jsou ukázky z výsledku projektu programu Horizon 2020, který financuje Evropskou unii. Ten projekt se jmenoval SafeLock a vlastně průmyslový partner, který se tam zúčastnil, byl dřívější Grenzebach, německá logistická firma, nyní SwissLock, kteří dodávají logistické skladové systémy. A my jsme vlastně souvislou s tím projektem pro ně vyvíjeli právě nový systém optimalizace řízení toho skladu. A to jsem tady nezmiňoval, vlastně systém, který umožňuje právě vstup nějakému lidskému operátorovi do toho skladového prostoru. Či ten člověk je vybaven nějakým wearable zařízením, které tomu skladovému systému říká, kde se nachází a podle toho dochází k úpravám exekuce toho plánu řízení skladu. Libore, my vám děkujeme moc krát za vstup, zdravíme vás na České vysoké učení technické a přejeme mnoho úspěchů jak v té výzkumné práci, tak samozřejmě v osobním životě a mějte se a děkujeme ještě jednou. Naschledanou. Děkuji mnohokrát, naschledanou. Tak pánové, jsme nazpátek ve studiu, co na to říkáte? To už je taková, bych řekl, vyšší dívčí, nebo už máme některé takové plně automatizované provozy i v České republice? Určitě máme, ale samozřejmě v rámci jako našeho portfolia zákazníků se k těmto systémům úplně nedostáváme, protože jak jsme se bavili o té flexibilitě, tak ty naše podniky nebo naši zákazníci potřebují fungovat opravdu operativně a neustále změna tam probíhá, protože vývoj přichází, nové projekty odchází, takže zatím s tímhle přímo systémy se nepotkáváme ve výrobě ani v logistice, protože je to poměrně specifické nebo úzká skupina lidí, kteří to mají implementovaný a jsou to většinou takový ty nadšenci a velká logistická centra. Když to jako naši zákazníci to v portfoliu úplně nemají. Kdybychom se mohli podívat na nějaké úspěšné příklady právě z implementace vašich projektů, jestli bychom mohli, myslím, že to máme jeden slide na ukázku, jestli můžeme ukázat. Nemáme úplně přesně tady jako na tom slajdu, co můžete vidět, tak nemáme ukázku toho řešení té automatizace, která jako nastává, ale spíš jsou také ty typické problémy, které vedou k tomu, že by se mělo automatizovat, protože ty problémy jsou úplně stejné skoro ve všech společnostech, protože tam máme v rámci celé populace poměrně málo lidí, kteří by nám byli ochotni pracovat v logistice, dochází tam velké fluktuaci, špatné nebo poměrně ty lidé jsou nízké kvalifikace, takže nedokážeme jako i plně nahrazovat kvalitními dělníky, které by byly stabilní, takže musí docházet k obměně, dochází tam k plýtvání a je všechno vede na to, že se všechny ty procesy budou muset automatizovat. To je jakový ten základ, že ta automatizace nás čeká, nemine nás, protože nebudeme mít pracovníky, budeme chtít zajišťovat tu 100% kvalitu a mít 100% kontrolu nad celým procesem, ale bohužel zatím u plnou podniků nejsme připraveni na tu implementaci té plné automatizace, protože ten vývoj těch podniků na to ještě není stavěný. Ano, určitě, jestli chcete něco dodat, Marku? Jo, já plně souhlasím, Pavel vlastně v těch firmách je dnes a denně a je to, když jsem viděl to řešení, tak od toho jsme u těch našich zákazníků na míle daleko, i když ten automotiv je technologicky hodně daleko, ale je technologicky hodně daleko hlavně ve výrobních procesech, protože tam se tvoří ta hodnota a tam se honí ty vteřinky a ta logistika zůstává dost často na vedlejší koleji. Přesně tak. Jedná se fakt opravdu, ta logistika v rámci těch firm je pořád okrajová, že hlavní je výroba, tam je vydělává peníze, ale ta logistika tím kolabuje a trpí a musí se tomu věnovat trochu péče a nastavovat ty procesy, takže tam je ten potenciál opravdu velký, ale díky té flexibilitě, že pořád ten zbyškař, který zajede do té výroby na zavolání, udělá rychleji tu činnost než samotný dobu, protože to musí zase změnit program a podobně a ty scénáře jsou poměrně náročné a definovat, takže. Já se chci zeptat, mluvíte o automotivu, ale máte tam ještě nějaké jiné oblasti, ve které té oblasti ta logistika hraje trošku maličko větší roli nebo doplňuje tu výrobu nad rámec. Jo, vy jste říkali automotiv, že samozřejmě záleží především na výrobě, u té logistiky to není tak zásadní, ale jsou už dneska obory, kde opravdu ta logistika hraje větší roli.
jsou to hlavně to, co říkal vlastně Pavel, jsou to logistický centra, kdy Česká republika je krásně ve středu té Evropy a máme to spoustu logistických center, které vlastně fungují tak, že dodavatelé elektroniky dávají své výrobky do těchto logistických center, které vlastně pikujou ty jednotlivé notebooky, telefony konkrétnímu e-shopu, konkrétnímu zákazníkovi někdy, pokud je velký. Takže tam ta automatizovaná logistika je vidět. Ale bohužel ne v takovémhle zastoupení, co jsme viděli, ale je to spíš automatizovaný picking na jednotlivou zakázku. Ale je to tím trendem, jo? Jako tam se dostaneme do tohohle bodu. Ještě se chci zeptat, ty jste narazili na něco, co je nesmírně důležité, to znamená opravdu postavení České republiky v rámci střední Evropy, relativně řekněme na už dneska zlepšené dálniční síti, pořád to úplně není ono, ale přesto můžeme považovat Českou republiku v tom kontextu za určité středisko té logistiky mezi mostem, mezi východem a západem, nebo ten trend je slabší. Celou od roku 1990 jsme říkali, že bychom byli tím mostem a vypadá to, že ta tendence je pořád poměrně velká. Jo, tendence určitě pořád velká je a bude nadále. Samozřejmě máme pořád slabší tu infrastrukturu, ať už se to týká železnic, silniční dopravy, takže to, kdybychom byli na vyšší úrovni, tak samozřejmě jsme ještě na tom lépe, ale pořád platí to, že my jsme relativně levná pracovní síla a kvalifikovaná. Když to potom dál východ, tak tam už se dostáváme k tomu, že už nemáme tak kvalifikovanou sílu, ale náklady jsou tam ještě nižší, ale tím si my pořád držíme jako ten střed a poměrně budeme úspěšní a pořád si myslím, že zůstaneme na špici v rámci celého tohohle spektra. Vy jste zmínili jednu věc, to znamená samozřejmě logistika sama o sobě. Sklady nejsou nejatraktivnějším jaksi prostředím pro lidi, kteří mají zájem na to uplatnit se na trhu práce, takže pravděpodobně schánět lidi do této oblasti není úplně jednoduché. To znamená, že my vlastně můžeme považovat automatizaci, robotizaci, poloautomatizaci těch skladů jako jedno z řešení toho, že nám opravdu v této oblasti chybí lidi. Vlastně se to vzájemně doplňuje. Je to tak? Přesně tak, jak říkáte. Chybí lidi, potřebujeme nahradit částečně alespoň poloautomatickým řešením, protože ta fluktuace těch zaměstnanců je obrovská a tu společnost to stojí neskutečné peníze vždycky zaplatit toho pracovníka, nějak ho zaučit a než vy ho stihnete zaučit, tak vám uteče a to je pořád dokola. Takže ta alespoň částečná automatizace některých procesů je na místě. Ještě jsem si četl nějaký report za minulý rok, který vlastně charakterizoval oblast logistiky v České republice a jsou tam vlastně v podstatě dvě takové metody zavádění těch nových principů průmyslu 4.0 do logistiky. Jedna věc je vlastně postupné zavádění, kdy postupně zavádíme a druhá věc je takzvaná metoda náhlého třesku, to znamená, že v podstatě to celý dělá. Jak se s těmito přístupy setkáváte a co byste na to řekli? My v rámci jakoby naší společnosti tak se potkáme spíš tím kontinuálním, že začínáme s něčím menším a postupně přidáváme mnoho společností, které máme v portfoliu, tak nedokážu udělat tuhle razantní změnu, protože si nemůžou dovolit zastavit výrobu nebo přesunout okamžitě něco někam. Takže všechno je to spíš na té kontinuální bázi, ale pomalý kručcích se snažíme jednotlivé procesy zlepšovat a automatizovat, abychom došli k nějakému tomu centru té plné automatizace, ale bohužel zatím je to pořád spíše v plenkách a ten Industry 4.0 celý koncept samozřejmě v těch výrobách se snaží implementovat, ale ta logistika pořád ještě zatím pokulhává. Mm-hmm. Marko, máte tomu nějaké doplnění? Jo, já bych ještě u té logistiky vypíchnul, ono, sice ty naši zákazníci tu logistiku mají na vedlejší kolej, ale my když děláme ekonomické výpočty pro firmy, tak ta logistika je zcela zásadní. Když teď bych na to koukal jako ekonom, tak ta logistika prostě tam se láme chleba v konkurenčním boji dvou společností, že ona je velmi zásadní. To, že se na to neklade takový důraz, je většinou způsobeno tím, že generální ředitel pochází nějakým způsobem z výroby a to nechci paušalizovat, ale ta logistika je zcela zásadní pro ekonomiku toho výrobku. Ono dost často se schovává jako ty výrobní operace mezi ty logistické, že ve skladu už něco připravují pro výrobu a tak dále, ale my se setkáme s firmama, kde v logistice jako k zásobování výroby pracuje víc lidí než ve výrobě. Což prostě je fatální, když se bavíme o výrobních firmách. Takže ta logistika u těch firm, které se tomu věnují, tak opravdu je to ten obrovský benefit. A když to spojím s tím, co vlastně je Česká republika, je to vlastně takový kompromis velmi kvalitní pracovní síly za rozumnou cenu.
tak nám jdou typicky projekty, které nejsou masový. Ty se vyplatí dělat někde jinde, jednoduchý a masový projekty. A u nás jsou projekty s vysokou přidanou hodnotou, ale třeba menší dávkou s nějakým specifikem. Tak to je v Čechách. A to je to, proč ta logistika musí šlapat flexibilně, perfektně. A to z České republiky dělá takovou jako velkou specialitku oproti ostatním státům, který máme kolem sebe. Kdybych se vás zeptal jako konzultantů, teď jsme prostě v roli konzultantů a máme ten checklist, co bychom vlastně se zeptali toho generálního ředitele na to, jestli vůbec ta logistika mu šlape tak, jak má, jestli slouží tomu, jestli naopak není přítěží. Co jsou ty hlavní věci, na které byste se zeptali z hlediska té logistiky? A teď opravdu neberu výrobní firmu, která má k tomu nějaké skladové hospodářství, nějakou logistiku, a neberu logistické centrum. Jo? Co jsou vlastně ty věci, na které byste si odškrtávali, na co byste se ptali, kde by vlastně ten generální ředitel měl začít, nebo představte si člověka, který přichází jako nový generální ředitel do výrobní firmy a je nabrýfován od vás, viděl tady náš přenos a říkal, logistika je důležitá, na co by se měl zaměřit, na to by se měl podívat. Ono je potřeba se dostat hlavně do té výroby, se jít podívat do toho, jak to vůbec funguje. Ono, pokud to, pak tam máme dost jako často taky kontakty s tím, že ty lidi pořád nejsou v kontaktu s tou přímou logistikou ani s tou výrobou a oni potom nevidí vlastně, co se tam pořádně děje a stačí jenom nějaké reporty, plníme, neplníme, ale ten chaos, který potom tam jako vzniká, tak je poměrně jako důležitý, aby to ty lidi viděli a navštěvovali a pohybovali se v té výrobě i v té logistice, protože je to komplex, který musí fungovat pospolu, protože výroba bez logistiky nepojede, protože vždycky do té výroby musím dostat materiál, musím ho z ní odvést, musím odvést obalový materiál. Takže je to neustálý koloběh, kde ta logistika podporuje tu výrobu a musí to šlapat jako celek. Takže ono tady, ty parametry, na co se ptát, může toho být úplně mnoho. Jako si myslím, že nemá cenu jako vyjmenovávat jednotlivé. Zkusme si říct jenom jednoduše tři. Jo, když odpovím velmi, velmi přímočaře, stačí jenom jeden parametr. Kouknout se, kolik hodin na konkrétní výrobku stráví v logistické části a ve výrobní části. A ve chvíli, kdy tyhle poměry jsou víceméně jako stejný, tak už ta firma má problém. Ve chvíli, kdy my tady v logistice nebo v logistice se odvádí víc hodin než ve výrobě, samozřejmě je to specifikum konkrétní výroby, ale tohle už je jako alarmující číslo a to je to, na co bych se první zeptal. Takže vlastně ve své podstatě čas nezáleží ani na tom stupni automatizace. Když to zvládnu s menším stupněm automatizace za relativně rychlou dobu, tak je to pořád lepší než obráceně, jestli tomu správně rozumím. Přesně tak. Ona ta investice do té automatizace je poměrně velká a v rámci třeba těch automotiv sfér, tak tam mi kladen důraz na to ideálně vrátit na ta doba návratnosti, aby byla do 2 let, což je poměrně dost problém u těchto projektů. A už zase narážíme na to, že přijde mi další projekt a já najednou musím přestavovat celou tu automatizaci a tam prostě ta flexibilita pak jako není úplně. Děkuji, já jenom chci připomenout našim divákům, co se dívají. Děkujeme za to, že se dívají, protože máme taky rekordní počet registrací na dnešní pořad, takže tady máme možnost dávat našim hostům otázky přes Slido, takže jenom abyste věděli, máte možnost zadat otázky pro případě pro naše hosty. Pardon, můžeme se vrátit. Tak jo, kde jsme skončili? Asi teď možná. Já tam mám ještě jednu otázku, která mě napadla. Samozřejmě už se blížíme ke konci, tak spíš jenom takové rychlé shrnutí. Samozřejmě současná situace ve světě, kdy hodně našich výrobců je odkázáno na dodávky třeba například z Číny a z jiných zemí. Jak ovlivnila pandemická situace oblast logistiky a jestli ten, kdo to měl trošku lepší, řekněme, vyřešené, tak jestli na tom vydělal nebo prodělal, nebo to vlastně bylo úplně jedno, protože, řekněme, náhradní díly nebyly a já stejně budu čekat na náhradní díla ke kolu 2 roky a nové si koupím v roce 2025. Jak se na to díváte? Jaké máte zkušenosti? Tohle, co říkáte, tak na tom vydělali podniky, kteří měli rozprostřeny vlastně dodavatele po Evropě a částečně i pokrývali vlastně z východních zemí. Takže ta pro nás, jako pro Českou republiku a prostřed možná Evropy, se teď blízká si na hodně dobré časy z hlediska té koncentrace a přechodu zpátky
vlastně do té Evropy, protože se zjistilo, že jedna loď v Suezském průplavu zablokuje kompletně celý tok materiálu na celém světě a ty dodavatelé nebo ty zákazníci to vnímají a potřebují se rozprostřít, takže teď je zase přesun zpátky a zvýšená poptávka vlastně po jak strojírenských výrobách, tak i jako službách v rámci těchto firm, takže Nejenom systém logistiky, ale vlastně i způsob systému mých dodavatelů. Ano, přesně, je to širší. Mění se celý koncept. Marku, jestli můžu poprosit? Ono, ty čísla, o kterých se bavíme teď, jako v současnosti to, co se stalo, tak tím českým firmám jakoby v současnosti nepomohlo, protože ty české firmy dodavatelské pro ten automotiv nebo kamkoliv, tak brali výrobky z Číny, takže se zabrzdili úplně stejně jako automobilka. To nepomohlo, ale přesně potvrzuju to, co říkal Pavel. Teď je tak jak byl tlak ušetřit jeden cent, já nechci říkat žádkou hodnotu za to, že to bude v Číně, tak tohle se jako přesunuli ty misky, vrátilo se to zpátky a tady zase vypichují tu logistiku ve chvíli, kdy ta česká firma je schopna ještě za rozumný peníze vyrobit a tam ta logistika pak v té ekonomice hraje obrovskou roli, tak samozřejmě se to vrací zpátky a vidíme to dnes a denně, že ty projekty prostě na ty základní výrobky miniaturní se vrací prostě zpátky. No. Super, pánové, já vám děkuji moc krát za návštěvu nás ve studiu. Taky děkujeme. Přeju hodně úspěchů v osobním pracovním životě a budu se těšit zase někdy na shledanou. Mějte se. Děkujeme taky tak. Mějte se hezky. Shledanou. Dámy a pánové, jsme naspátek ve studiu. Máme tady další hosta, je mou povinností, milou povinností přivítat Lukáše Jílka. Lukáši, dobrý den. Dobrý den. A máme takový zajímavý vstup a to je, jak současná krize mění dosavadní přístupy v logistice a ve skladování. A Lukáš je ze společnosti Deloitte, takže Lukáš, jenom poprosím ho k představení vás a popřípadně Deloitte. A co vůbec dělá Deloitte v logistice, když pořád mnozí z nás ho mají spojený s tou velkou pětkou, velkou čtyřkou, konzultanti, daňaři, auditoři a najednou Deloitte technologická společnost? Skvěle, já jsem rád, že to zmiňujete. Dobrý den, mé jméno je Lukáš Jílek, já jsem senior manažer v Deloitte a zároveň vlastně vedoucí týmu, který se zaměřuje na celý odběratelsko-dodavatelský řetězec. A když vlastně se ptáte, co vlastně vůbec dělá Deloitte v tomhletom odvětví, tak skutečně my nejsme jenom auditorská nebo daňařská firma, ale posledních několik let se zaměřujeme poměrně velmi významně na oblast poradenství. A samozřejmě celý supply chain je obzvlášť poslední dobou velmi zajímavé téma, o kterém se hodně mluví. A i my samozřejmě v tomto tématu poměrně významně rosteme. Takže skutečně naše projekty jsou projekty, které jsou ve výrobě, jsou projekty, které se zaměřují na optimalizaci procesů v rámci skladů, logistiky, ale samozřejmě kombinujeme to i s plánováním jako takovým, protože plánování, obzvlášť poslední dobou s ohledem na COVID, hraje také poměrně významnou roli. Takže řekl bych, je to skutečně od toho začátku až do toho konce v celém tom odběratelsko-dodavatelském řetězci. My se potom ještě k té covidové krizi nebo covidové situace jejím dopadu právě na logistiku vůbec na dodavatelsko-odběratelské řetězce ještě vrátíme. Já se spíš zeptám, jak vy hodnotíte úroveň právě digitalizace, automatizace v logistice v České republice, jak jsme viděli v tom prvním stopu, zatím nejsme asi u těch plně automatizovaných provozů, aby nám tam jezdili ty vozítka, ale jak vy to hodnotíte ze zkušenosti z toho, co má Deloitte v portfoliu? Určitě. Já si myslím, že nejsme na špici Evropy, to určitě ne. Zároveň nejsme ani na tom chvostu. Já bych řekl, že jsme v tom průměru, kdy obzvlášť díky e-commerce sektoru, který zažívá boom samozřejmě poslední dobou a máme tady i velmi šikovné startupy v České republice, tak se dostáváme do toho, že ta digitalizace, automatizace se zlepšuje a samozřejmě spolu s tím nedigitalizují a neautomatizují jenom právě řekněme hráči v těchto sektorech, ale samozřejmě digitalizují a automatizují vlastně i řekněme ty velké korporace, které jsou například řeknu v ocelářském biznise.
Takže já bych řekl, zlepšuje se to a obzvlášť díky vlastně covidu jako takovému se to vlastně zrychluje. Takže možná pro oblast logistiky a skladování je to vlastně jenom dobře. Paradoxně, že to byl nějaký podnět zvenčí, který vlastně celý ten proces uspíšil. Přesně tak, přesně tak. Já to vnímám vlastně úplně stejně. Ono vlastně v minulosti nebyla tak velká potřeba právě digitalizovat a automatizovat, ale ten covid tu potřebu vlastně urychlil a ta potřeba byla daleko větší. Teď samozřejmě ne vždy je to plánování a ta logistika zcela pružná. Teď se prostě ukazuje ta pružnost jako jedna z nejzásadnějších. Nejenom to, že mám distribuované dodavatele, že jsem měl třeba to štěstí, že jsem nedovážel všechno z Číny. Jak se na to díváte? Jakoby to pružnější plánování, pomůže ta automatizace tady tomu? Já vnímám vlastně to, že plánování vůbec výroby a celkově plánování spolu s logistikou musí jít ruku v ruce. Protože obzvlášť pokud my budeme plánovat tak, že buď se nám to do skladu nevejde, nebo naopak bude mít problémy s výrobou a tak dále, tak když to nepůjde ruku v ruce, tak prostě celý ten biznis nebude fungovat. Takže to pružnější plánování je ohromným způsobem důležité. Ono to bylo vidět při několika případech, které vlastně my jsme řešili v minulosti. A to byly například dodavatelé v automobilovém průmyslu. A vzhledem k tomu, že ten automobilový průmysl funguje nebo fungoval v minulosti relativně stabilně, byly tam nějaké odvolávky a poměrně velmi přesně dopředu se vlastně vědělo, kolik jak velké ty odvolávky budou, tak díky tomu ta pružnost nebyla až tak nutná. Nicméně přišel covid a samozřejmě byly i odstávky ve Škodě auto, to jsme viděli. A celý vlastně ten dodavatelsko-odběratelský řetězec v tom automotiv se, jak bych to řekl, neúplně zpomalil, ale ty efekty vedly k tomu, že některé firmy fungovaly, některé nefungovaly, teď byly problémy s dodávkami a tak dále. A samozřejmě i ty odvolávky nefungovaly na pravidelné bázi. A díky tomu bylo potřeba vlastně měnit veškeré parametry například v těch systémech daleko častěji než jednou za půl roku nebo jednou za měsíc. Ale bylo to potřeba dělat téměř na dennodenní bázi. A samozřejmě na to ty firmy nebyly připraveni. Vy jste narazil na jednu věc, kterou já si tady dovolím citovat naše otázky ze slajda a děkuju samozřejmě všem našim posluchačům, kteří se dívají a ptají se nás. Já nejdřív vezmu tu druhou, protože ta nám vlastně připomíná to, že je to také otázka kultury a mentality těch lidí, kteří samozřejmě ty sklady mají na starosti. Když to tekon hodně zjednoduším, tak na začátku jsme měli papír a tušku a řídili jsme bezproblémově sklady s papírem a s tuškou a fungovalo to. Prostě můžeme si říct, že to velice často fungovalo a otázka zní, jak teda přesvědčit zaměstnance skladu o té nutnosti zapomenout staré pořádky a nových logistických procesů, protože se na to samozřejmě často díváme tím prismatem té minulosti, proč zavádět něco nového, dražšího, když nám to doteďka funguje. Taky jste se s takovým přístupem setkali. A jak to řešíte? S tím přístupem jsme se setkali. Samozřejmě ono, řekněme, ta biznisová potřeba vždy drajvuje vlastně ty změny. Takže samozřejmě představenstvo společnosti a vyšší management většinou tu potřebu vidí, protože ta potřeba vznikne u jejich zákazníků nebo u jejich dodavatelů. Ale samozřejmě těžší a těžší to je, když jdeme na ten plac a jdeme do té výroby, jdeme do toho skladu a tam samozřejmě ti předáci mají určitě problém právě se změnou a s digitalizací, protože je to něco, jako kdyby my jsme jim brali věc, na kterou oni jsou zvyklí několik desítek let a nechtějí si zvykat na něco jiného. A samozřejmě ta diskuze s nimi je velmi složitá. Nicméně i tam při mnoha diskuzích a při trochu přesunu toho problému vlastně na ně, aby oni se stali součástí toho problému a neřešil to jenom management, že se něco zavede a následně se to zimplementuje nebo se minimálně budeme snažit o implementaci bez těch lidí, tak když tu potřebu vlastně trochu přeneseme i na ně, tak většinou máme zkušenosti s tím, že oni se vlastně s námi snaží spolupracovat a díky tomu se vlastně stanou spoluautory toho řešení a
tak vlastně nastane ta změna. Čili klasické řešení do toho problému, do toho řešení od začátku, jak si zatáhnout ty lidi, kterých se to týká, aby oni cítili, že si to řešení ve své podstatě sami vytvořili, čili klasické vlastně věci v mnoha jiných sektorech, které vidíme. Přesně tak, přesně tak. My jsme se několikrát setkali s tím, že nám bylo řečeno, to nejde. To prostě udělat nemůžeme, takhle to plánovat nemůžeme, takhle ten proces změnit prostě nelze. Ale když jsme to s nimi začali diskutovat, tak pak oni sami přišli vlastně s tím, že ano, ono to možná jde, a sami byli ti, kteří poté přesvědčovali jejich další kolegy o tom, že to skutečně tak funguje. Já se zkusím jenom zeptat, to je specifická otázka, možná potom využiju někoho jiného, ale jestli jste se vůbec setkali s požadavky, který je například, kde jsou těžká břemena, řekněme průměrná hmotnost je 25 tun a máme tam opravdu břemena, máme tam jeřáby, jestli vůbec i do těchto provozů relativně těžkých lze zavést nějaký stupeň automatizace, za jakou cenu a co nám to potom přináší? Určitě. Tohle je jeden zrovna z těch příkladů, kdy my jsme něco podobného řešili relativně nedávno. Samozřejmě zavádět zde nějaký plně automatizovaný sklad mnohdy nelze. Na druhou stranu, v těchto provozech zatím v dnešní době to funguje skutečně většinou na tužce a na papíru. Ale těch možností, jak můžeme digitalizovat nebo automatizovat, tak je v dnešní době mnoho. A samozřejmě první věc je přenést to z té tušky a z toho papíru do něčeho digitálního, kdy vlastně my nebudeme muset všechny věci tisknout a následně s nimi běhat vlastně po skladu a hledat ten správný materiál. Takže to je první věc. Já bych řekl, zbavit se papíru. Druhá věc, kterou jsme řešili, tak je samozřejmě nějaký algoritmus například toho, jak se ty věci v tom skladu skladují, to znamená, jak z výroby tečou do toho skladu jako takového a jak samozřejmě se z toho skladu vyskladňují následně na vlaky či kamiony, protože tento případ, kdy samozřejmě jedno břemeno váží 25 tun, tak dá se očekávat, že drtivá většina té expedice bude na vlacích. A samozřejmě i tam v těchto případech lze mluvit o nějaké automatizaci a zlepšení díky právě různým algoritmům, jak tyto věci vychystávat, tyto vlastně velká břemena. Takže to je druhá věc. Třetí věc je, že v těchto provozech v dnešní době to funguje na nějakém jeřábníkovi, který sedí nahoře a vlastně operuje ten jeřáb, pak má dalšího člověka dole. Potýkali jsme se s tím problémem, že například na tyto pozice byl obrovský problém vlastně najímat nové lidi. Takže se zase automatizovalo tím způsobem, že se zavedl dálkový ovladač a ten člověk, který byl dole, tak zároveň vlastně ovládal ten jeřáb. Což znamenalo to, že se samozřejmě nejenom uspořil vlastně ten, nechtěl bych to tak nazvat, že se uspořil jeden člověk, ale v tom provozu bylo méně lidí, ale zároveň ty lidi byli dole, okolo těch vlastně těžkých produktů, které následně nakládali, což zase vedlo k tomu, že viděli to z té druhé perspektivy, vlastně z té perspektivy toho, kdy stáli u toho vlaku a podobně. Takže má to samozřejmě, ty možnosti tam jsou a je potřeba jenom hledat ta řešení, která zafungují poměrně velmi rychle a získáte tím ten buy-in vlastně těch zaměstnanců. Já už jsem to říkal v tom minulém vstupu, jsou asi dvě možnosti takové vzorové, jak zavádět automatizaci, robotizaci do těch skladů. Jedna je ta postupné zavádění, druhá je věc, že to stavíme opravdu na zelené louce. S jakými přístupy jste se setkali a máte opravdu nějaký příklad, kde se to implementovalo v podstatě z nuly na relativně moderní úroveň? Takhle, abych odpověděl správně. Hodně záleží vlastně na odvětví jako takovém, protože v dnešní době, pokud se podíváme zrovna na odvětví, která rychle rostou a kde ta růstová křivka je obrovská, tak to jsou ty odvětví, které se nebojí jít do té větší investice, postavit kompletně nový sklad a plně automatizovaný sklad. Na druhou stranu, samozřejmě, pokud se podíváme na zbylá odvětví i na odvětví automotiv, které se bralo dlouhou dobu jako jedno z těch
předních odvětví, kde samozřejmě byly ty nejlepší technologie, tak v těchto odvětvích se spíše inovuje. Spíše zavádějí vlastně ty řešení, která inovují ten současný stav, než že by jsme postavili kompletně nový, plně automatizovaný stav na zelené hloubce. A samozřejmě ono to je spojené i s tím, že v dnešní době my máme zavedené nějaké procesy a kompletně vlastně redesignovat ty procesy, změnit je do toho plně automatizovaného skladu, kdy budeme mít i jiný typ zaměstnanců, tak to je samozřejmě složité. Využiju toho, že máme ještě pár minut času a jsou tady zajímavé otázky, s jakou průměrnou návratností se při zavádění AGV robotiky do interních logistických procesů setkáváte? Tady zase opravdu záleží, co se zavádí. Ano. Nelze to takhle generalizovat. Setkali jsme se s tím, že samozřejmě některé věci měly návratnost od jednoho roku, ale samozřejmě pokud ten sklad je plně automatizovan a počítáme tam tu návratnost, tak mnohdy v některých vlastně v některých řekněme odvětvích, tak ta návratnost prostě může být klidně 5, 8, 10 let a pro některá odvětví se to vůbec vlastně nevyplatí. Ano, to jsem se chtěl zeptat opravdu, že záleží na odvětví a je ta návratnost vlastně ten jeden z těch zásadních bodů, na který se ty manažeři ptají, anebo je to spíš brané, takže opravdu je to věc, která nehledě na návratnost musí nastat v té logistice? Já si myslím, že ta odpověď je zase někde mezi. Určitě každého manažera zajímá to, jaká je návratnost. To by nebylo s tím správným manažerem. Na druhou stranu, velkou část našich manažerů samozřejmě zajímá i to, jestli to řešení nám k něčemu pomůže do budoucna. V dnešní době, obzvlášť do logistických a skladovacích prostor, se najímají zaměstnanci poměrně velice složitě. Takže přesto, že samozřejmě ta návratnost tam může být nižší, tak ty firmy do toho investují a investují hlavně do toho z toho důvodu, že samozřejmě oni potřebují obsluhovat své zákazníky, ale mají problém vlastně s najímáním svých vlastních zaměstnanců. Takže v tu chvíli oni upozadňují ten problém té investice a té délky té investice a dávají samozřejmě na první místo zákazníka. Což je samozřejmě z mého pohledu naprosto správně a ta flexibilita a to ten customer service vlastně pro toho zákazníka v dnešní době začíná hrát čím dál tím více prim. Lukáš, já využiju, že máme ještě poslední minutku, jenom v rychlosti. Je tady zajímavá otázka na vnitropodniková doprava, kdy je teda horší terén. A jestli jste se třeba vůbec vy nesetkal osobně s nějakým řešením nějakého vláčku či něco jiného, který by tam dopravoval a v tom nějaká automatizace, nebo jestli vůbec je nějaký vzor, kam bychom se mohli podívat? Určitě. Tyto systémy nebo tyhle ty řešení jsou. Ale tady opravdu bude hodně záležet, co to znamená v tom horším terénu. Ano. Protože když se podíváme například na Škodu Auto, tam ten plně automatizovaný sklad funguje. Samozřejmě jsou tam autonomní vozítka, která dovážejí ten materiál, ale je to zase vlastně sklad postaven přímo pro tento daný účel. Ale pokud je to v horším terénu, tak opravdu tam bude hodně specificky záležet, co to znamená horší terén a jak by to mohlo fungovat. Já vám děkuji moc krát, Lukáši. Přejeme mnoho úspěchů. Samozřejmě i společnosti Deloitte, ať dál se profiluje jako technologická společnost. A děkujeme ještě jednou za návštěvu ve studiu a těšíme se někdy na shledanou. Já děkuji. Na shledanou. Tak jsme naspátek ve studiu a máme tady další hosta a já tady vítám Milana Šimka. Milane, dobrý den. Dobrý den. Jste ze společnosti Sebio, její vlastně výkonný ředitel a spoluzakladatel, jestli se nemýlím. Děkuji. Můžete trošku představit, co v Sebio děláte? Super. Sebio, my jsme poměrně mladá firma z Brna, mladá země, historicky 7 let na trhu. A vyvíjíme systém pro sledování
pro distributu výroby a logistiky. Je to rádiový systém lokalizační, který převážně dodáváme skrze partnery logistickým a výrobním podnikům. Já bych se chtěl zeptat, co jsou ty vaši hlavní zákazníci a jak jsou vlastně s tím řešením spokojeni a jak ho využívají? Převážně portfolio, to větší část našich zákazníků jsou převážně tier 1 dodavatele, převážně do automotiv, protože ty za sebou mají nějaké, řekněme, Six Sigma standardy, které musí dodržovat těm automobilovým zákazníkům. A ohledně spokojenosti je, řekněme, tím, že vlastně ten trend tady je, říká, zavádět technologické nové a vlastně inovativní systémy, tak ohledně spokojenosti samozřejmě je tady maximálně, díky maximálně zvýšení efektivity, tak ty nejenom, že zákazníci jsou spokojeni, ale navíc ta spokojenost my vlastně měříme tím, že se vlastně rozšířují výrobu o další a další procesy, kde vlastně digitalizují další a další vstupy a výstupy vlastně celé té logické řetězec. To znamená, je lehké říct, zákazníci jsou spokojení, ale ta spokojenost se nevýsměří tím, že zákazník za vámi přijde a řekne, tento proces jsme digitalizovali, tady jsme ušetřili, tady jsme se efektivnili, rádi bychom rozrolovali ten první projekt do dalších skladů a do dalších prostor. Já už jsem se ptal předřečníků na to, jak oni vidí ze svého pohledu, ať už to konzultantu a třeba vy jako výrobce určitých dílů, jak vidíte ten stav logistiky právě v České republice a kde jsou ty rozdíly, jestli vidíte nějaké rozdíly mezi obory, popřípadě mezi, dejme tomu, společnostmi, které mají zahraničního vlastníka a tak dále. Jak obecně byste nazval ten stav, jak tady máme automatizovanou logistiku v České republice? Jedna věc je možná říci, jak je digitalizovaná a jak je automatizovaná. To jsou možná dvě úplně jako různé otázky. Vy se ptáte na tu automatizaci. Vidím ji častěji, ale ne razantně častěji. Za těch 7 let, co se stýkáme se zákazníky s partnery, a můžu říct, že to není v České republice, protože v České republice máme přibližně 10% našeho obratu, takže převážně se bavíme Evropa a Amerika, tak vidíme, že se ano, postupně zavádí ta automatizovaná technika, ale převážně bych řekl, že víc vidím ty digitální technologie, které nahrazují ten papír, nahrazují ty, řekněme, ty lidské činnosti, které vidím, že zažívají teď obrovský boom, a k tomu chce dorovnávat ta automatizace, která ovšem není tak agresivní, jak bychom si mohli myslet. Takže vlastně souhlasíte s tím, co tady bylo řečeno, že to nejsme někde na špici, ne, ale současně ne. Nejsme zase někde, řekněme úplně na ocasu, je to někde ten český dobrý průměr, kde jsme tak někde mezi. Přesně tak. Chci se zeptat, jaké ty problémy v těch skladech a při těch logistice jsou jaksi nejčastější? Dobře, děkuji moc krát. Já bych poprosil režii, jestli by nám mohla promítnout první slide, který jsme si pro tento vstup připravili, protože my jsme poměrně nedávno několik měsíců zpátky dělali průzkum mezi výkonnými řediteli, přiznám se, výrobních firm, nikoli logistických, ale jak říkali předřečníci, výroba a logistika musí jít ruku v ruce. To znamená, když jsme udělali průzkum mezi 100 výkonnými řediteli, převážně maloseriových výrob někde okolo 1000 zaměstnanců, tak jsme byli poměrně velmi překvapení. To, že například, kdyby zajímalo první dvě místa, obsadili dva základní problémy v té výrobě, opravdu pokud bychom se podívali, tak přibližně přes 80%, opravdu velká většina všech manažerů reportovala, že jejich problém je v rámci té výroby a řekněme toho přenosu těch materiálů, je dohledávání určitý komponent. A to pro nás bylo obrovské zjištění, obrovské překvapení. V dnešní době máme tady, řekněme, koncept průmyslu 4.0 se zavádí už několik let zpátky a v dnešní době jeden z nejčastějších problémů je pořád, že operátoři výroby velmi často dohledávají materiál, na který mají dál pracovat, nebo kus materiálu, nebo kus součástky, který mají například domontovat do celku a potom nějakým způsobem posouvat dál. Ono to jde ruku v ruce s tím, jak je vlastně dneska digitalizovaná ta výroba. Protože pokud opravdu dneska ta informace chybí a chybí v reálném čase a pouze je to například umístěno pouze na papíře informace, tak samozřejmě ta informace se nedostane včas patřičné osobě, která by měla tu danou informaci zprocesovat a vědět, kde má například tu zakázku hledat. Nebo řekněme ten jeden konkrétní dílec. A ještě se podívám na ten druhý problém. Já se přiznám, oči mi úplně neslouží, takže já se přiznám, že na ten červený vlastně tady odsaď téměř nevidím. Výborně, ale vy si to určitě budete pamatovat. Já ji taky nevidím, nicméně pamatuju si ho. Druhý problém, který je, ono velmi často zaznívá, ještě on to bylo hodně takový boom
3 roky zpátky, když přišel ten koncept průmysl 4.0, tak minimálně tady v České republice, řekně, výrobním firmám chybí data. Mm-hmm. Data o výrobě, kolik se toho vyrobilo, kolik se toho spotřebovalo, kolik se toho musí naskladnit a tak dále. Já si nemyslím, že už jsme v době, kdy bychom mohli říct, že největší problém výrobních firm jsou chybějící data. A výrobní ředitelé se to taky nemyslí a nereportují to. Řekněme, když se podíváme tady na nějakých cca 65% výkonných ředitelů reportuje, že oni data mají, ale mají je pozdě a jsou nespolehlivá. To bude případ, potom se podíváme na nějakou tady case study, případu studii například z Budějovického Budvaru. Já se o to krásně opřu, ale opravdu dneska je spoustu technologií a produktů, které opravdu vám, řekněme, data o výrobě dávají. Ale dávají vám zbytečně pozdě a vy díky tomu musíte více naskladňovat, abyste byli schopni pořád dodržovat ten takzvaný lead time a mohli jste garantovat ty just-in-time dodávky, tak si radši naskladníte, protože vy nevíte, kolik jste před 2 hodinami spotřebovali a tohle je ten zásadní problém. A druhá věc je ta spolehlivost těch dat. Ty data jsou, oni se buď generují tím, že dneska operátoři, zaměstnanci čtou čtečku čarového kodu, nějaký kanban nebo nějakou zakázku, potom případě přečtou pozici někde na zemi nebo v regálu, říká právě přijde nějaká zakázka. Nicméně, máme tady zase ten problém toho lidského faktoru, který byl tady taky několikrát zmíněn, je to, že ten člověk ne vždycky to udělá. Je tam nějaká ta nespolehlivost, která je lidem přirozená. To znamená opravdu to, že vy nemůžete garantovat to, že se data generují opravdu 100% spolehlivě, tak jim nemůžete věřit. Takže vy máte pozdě. Musíte více naskladňovat a nemáte je spolehlivý. To znamená, zase si musíte udělat nějaký buffer, kdyby náhodou ta data nebyla spolehlivá, aby se dokázali vykrýt tu větší spotřebu, o který vlastně nevíte, že byla. Rozumím, vy jste mi navnadil tím Budějovickým Budvarem. Myslím, že se na tu případovou studii můžeme podívat, co v tom Budějovickém Budvaru, kromě toho dobrého piva, ještě dělají. Děkuji moc krát. Poprosil bych o obrázek číslo 2, který je, řekněme, ilustrativní, abychom si udělali představu. Je potřeba zmínit, že se bavíme o zákazníkovi. A to je opravdu, já to zkusím zdůraznit. Budějovický Budvar v roce 2019, 2 roky zpátky, získal, řekněme konkrétně to jejich logistické centrum, které vzniklo, které se postavilo nedávno. Získalo 2. místo v Evropě za nejlepší logistický projekt. To je neuvěřitelné, to je opravdu obrovské, on se to obecně neví, on se to jakým způsobem prošlo to médií, ale opravdu 2 roky zpátky. A jsme v Českých Budějovicích. A jsme v Českých Budějovicích. A co tam měli za problém, oni jsou opravdu vysoce digitalizovaní a ještě více vysoce automatizovaní. Proto vyhráli toto ocenění. Ten problém, co tam řešil, byl právě to, co jsem zmínil na začátku s tou studií. Oni měli data, ale měli nespolehlivé data ohledně logistických toků, logistických procesů. Konkrétní problém, který jsem řešil, bylo vyskladňování těch jednotlivých objednávek, těch jednotlivých piv z výrobní linky, kdy vlastně dneska ta logistika byla řízená nějakým VMS systémem, systém skladového hospodářství, který vyloženě každému řidiči určoval, kde si má danou zakázku nabrat, řidiči vlastně interní logistiky, řidič vysokozdvižného vozíku, a dával mu instrukce, kam má tuto zakázku dovést. To znamená plná digitalizace, poloautomatizace, protože pořád tam máme řidiče. Nicméně jejich problém byl, oni potřebovali získat informaci, kde se daný řidič nachází, kam má dojet, aby on potvrdil, že danou zakázku vyložil na správném místě. Už 5 let zpátky, několik let zpátky, opravdu používali nějaký systém rádiové identifikace polohy vozíků, kdy vlastně ty čipy byly zavrtány v podlaze a už ještě předtím, než jsme my s nima začali spolupracovat, opravdu byli schopni nějakým způsobem identifikovat polohu toho vozíku. Nicméně ty tagy, které byly zabudované zemi, měly velké problémy se sněhem, s blátem, případně s kalibrací, když ten vozík přišel ze servisu a měl dofouklá kola a tak dále. To znamená, ta data, které ten spolní systém generoval, byla nespolehlivá. A oni potřebovali zajištět, aby měli 99,9 spolehlivost těch dat ohledně pozice toho vozíku. Takže přišli za námi, říkali, dívejte se, viděli jsme, co váš systém dokáže, my jsme plně automatizovaný, digitalizovaný, nicméně potřebujeme zvýšit spolehlivost tohoto systému. To znamená, oni vlastně přišli s myšlenkou typu, my máme systém, nicméně my bychom chtěli zvýšit to spolehlivost. Takže vyměnili, řekněme, ten RFID, takzvaný RFID systém. Já myslím, že paní Fusíková si o něm bude mluvit po mně. Řekněme, o typu těchto systémů, nahradili plně aktivním rádiovým systémem, který dokáže sledovat každou vteřinu polohu těch řidičů a díky tomu dá velmi spolehlivé data do velmi systému, kam ten řidič má zajíždět a kam tu danou zakázku má složit. Chci se zeptat, jestli to není tajemstvím, čili my jsme s nějakou finanční náročností vyměnili tohle ten systém, zabývali se nějakou návratností tady toho, přineslo jim to, jakým způsobem to z hlediska efektivity hodnotili? 14 měsíců.
My obecně u každé případné studie, o které se třeba můžeme dneska bavit, nebo které máme my zveřejněné na našich webových stránkách, snažíme se být velmi otevřeně transparentní v tom, aby si naši zákazníci, partneři nebo těm, kdo má zájem, opravdu si dokázali dostudovat, jakou vlastně návratovost, řekněme, zavedení takových technologií pro logistiku, pro traceabilitu materiálu i v skluzivém vozíku má. Takže řekněme, my jsme tady opravdu dostali do nějakých, řekněme, 14 měsíců návratovosti po tom, co se vlastně implementoval systém, ten se instaluje většinou do stropu a pak už se dává jenom jednotlivé lokátory na vozíku, to znamená, splňuje to tu podmínku dnešních, řekněme, digitálních technologií a návratnosti, která by měla být dneska maximálně do 2 let. Maximálně. Děkuji, já si myslím, že se můžeme podívat na druhou případovou studii. Jestli se nemluvím, tak je to bezpečnost operátorů ve skladech. Já bych poprosil jenom o další ilustrativní obrázek režie, jestli by nám mohla promítnout, protože ono to je očividné. Ono všichni dneska v rámci oni od logistiky a od dodávek očekávají neustále zkvalitňování služeb dodávek. No a každý dneska už je zvyklý to, že po objednávce dostanete zboží nejhůře do druhého dne. Ale pokud to nemáte do druhého dne, tak začnete být nervózní a tak dále. Možná trochu přeháním, ale obecně ty požadavky se neustále zvyšují. To znamená, ty požadavky se nezvyšují jenom, řekněme, na tu logistiku, ta outbound, řekněme, od skladu k zákazníkovi, ale oni se musí zvyšovat i v rámci vnitřního skladu. To znamená, ta logistika vnitřní musí být efektivnější, rychlejší, spolehlivější. A se zvyšováním rychlosti těch jednotlivých posunů toho zboží, samozřejmě člověk musí brát v úvahu to, že pokud je tam více vozíků, jezdí rychleji, nebo celá logistika má být efektivnější, tak musí jít ruku v ruce i bezpečnost těch operátorů, který vlastně s těmi vozíky přicházejí do styku. Ta případná studie, kterou já můžu zmínit, je například z automotive zákazníka z Turecka, je to Toyota, kde jsme řešili krásný případ, je to zase logistika. To znamená, přijíždí kamion, který přiváží materiál do prvního skladu a stává se to, že prostě jakmile ten kamion nadsouvuje do toho skladu a přijíždí řidič vysokozdvižného vozíku, začíná vyskládávat, tak řidič kamionu by měl být na rampě, neměl by vstupovat do toho logistického skladu. Ale zase bojíme lidský faktor. Ten člověk, ten řidič se podívat, jestli už je vyskladněno, za jak dlouho asi může a tak dále. A stávalo se opravdu, že docházelo, ne k častým, ale stávaly se střety mezi řidičem kamionu, který tam neměl být, a operátorem toho vysokozdvižného vozíku. Takže zase tyto systémy, nebavíme se o žádné automatizaci, bavíme se o nějaké digitalizaci a informovanosti toho řidiče vysokozdvižného vozíku, který ví díky lokaci své a lokaci vlastně toho například řidiče kamionu, že se v jeho operativním prostoru nachází nějaký člověk, a měl by dávat pozor, měl by zpomalit, měl by se rozhlídnout, znamená jenom o tu informovanost, ale v reálném čase, do několika milisekund, že v mém operativním prostoru se nachází. A tohle je velmi častý případ, když přijde výrobní ředitel a řekne, já bych chtěl zefektivnit výrobu, ale musíme jim se na bezpečnost. To jde vždycky ruku v ruce. Vždycky zrychlíme, zkvalitníme, ale myslíme na to, že musíme přidat i nějaký prvek bezpečnosti, aby jsme opravdu byli pořád v souladu s nějakým konceptem Industry 4.0 a řekněme s naší vnitrofirmní strategii. Já se zeptám na jednu věc, kterou už jsme tady taky zmínili v těch předchozích vstupech. Přece jenom velice často je to velká spíše mentální změna pro ty lidi. Jo? Lidi jsou zvyklí, vidíte, já mám tady nějaké desky, já na to mám papír a mám tušku a ve své podstatě si vedu skladové hospodářství, dělám si logistiku a nějak mě to fungovalo. Představa toho, že mi nějaký konzultant tam přijde a celé mi to začipuje, celé mi to dá do plné, řekněme, automatizace, mě může působit určitý problém jako člověka, který má na starostu logistiku. Takže já se chci zeptat, jak vlastně, a ne vždy musím říct, že to řešení bezpapírové, protože mnoho těch věcí, o kterých jsme mluvili, je vlastně zbavit se těch zbytečných papírů, nemusí být úplně ideální. Co vy máte za řešení pro tyto případy? Já děkuji moc krát, děkuji za tu přihrávku. Úplně čirou náhodou. To byla opravdová náhoda. Nemáte sebou náhodou něco na ukázku? Náhodou mám na ukázku. To jsou věci. chtěl jsem, pokud se bavíme opravdu dneska o takzvaných IoT řešeních, Industry 4.0 řešeních, tak velmi často se nasazují, řekněme, nějaké čipy, lokátory, jakékoliv IoT senzory, které vám dají informaci o
o stavu, řekněme, nějaké fyzikální veličiny, ať to je teplota, otřesy a tak dále. V našem případě je to poloha tohoto tagu. Tento tag se dává na palety a my díky tomu každou vteřinu, nebo výrobní ředitelé vědí každou vteřinu, kde se paleta nachází. Nicméně představte si, že dneska klasickou průvodku, řekněme, papírový kanban, který vypadá se takto, já jsem vzal dostrazaný, ale vzal jsem prostě ten jako opravu, který dneska výrobáci používají. Zkuste dostat tuhle informaci, kterou máte tady, do této krabičky. A přesně to, jak říkáte, zkuste přesvědčit management a výrobu, říká, že všechny informace už nebudou na papíře, ale budou někde v nějaké možná pomocí NFC, nějakém smartphonu a tam si je mohou přečíst. Je to přesně o tom, co říkali kolegové z předchozí, kteří říkali, ty prvky průmyslu 4.0 se zavádí postupně. Opravdu jedná se o nějaké prvkoncepty a tak dále. Proto my tohle to velmi respektujeme a proto jsme přišli s řešením, kdy jsme řekli, dívejte se, my chápeme, že dneska ve výrobě je pořád tento prvek potřeba mít, ten papír, kde jsou všechny potřebné informace a nabídli jsme jim, protože jsme agilní firma, řekla, dívejte se, co kdybychom zkusili semipapírové řešení nebo semidigitální řešení, kdybychom ten digitální kanban, tu průvodku, připnuli do, tak jako máte vy, já mám možná chytřejší desky právě teď. Určitě. Kdybychom tento senzor zabudovali do hlavice těchto chytrých desek, pořád máte svoji informaci na papíře, ale vy víte, kde se vám ta zakázka pohybuje. Znamená, vy máte takzvaný footprint toho, kdy zakázka opustila sklad a kdy se dostala do expedici a kde se případně na nějakém mezi procesu, kde se zastavila. Znamená, opravdu můžu říct, že s tímto řešením, říkáme, není to plná digitalizace, ten paperless, ale obecně je to něco, že informaci máte, ti výrobní ředitelé oceňují, že pořád mají, že vlastně nemusí mít procesy zásadně, ale do toho dostávají spolehlivější data o celém procesu výroby. Takže nějaká mezi přechodové řešení, kdy se připravujeme postupně na ten přechod tam. Já ještě využiju toho, že máme poslední minutku. Máme tady otázku přes slajdo, jestli máme zpětnou vazbu, kolik se zlepšila čekací doba při vykládce těch kamenů v tom Turecku. Děkuju moc krát. Budu upřímný. Nemám. Rád zjistím, protože základní problém, který se řešil, byl hlavně bezpečnost operátorů. Jasně. Nicméně myslím, že toto je velmi zajímavé, dá se to zjistit, ale hlavně ten use case byl opravdu zajištěte bezpečnost těch operátorů, kteří se tam, řekněme, chodí v místě, kde by neměli. Jasně, a ve své podstatě by neměla ta bezpečnost úplně dvojnásobně zvýšit čekací určitě dobu, třeba například mělo by to jít. Ono na druhou stranu by měla snížit, že jo? Pokud ano. Se nestávají incidenty, ano. To znamená, vy byste měl efektivně vykládat rychleji, to znamená opravdu nějaké jednotky procent, se bavím o jednotkách procent, by se ta, řekněme, efektivita té vykládky měla určitě zvýšit. Super. Milane, já vám moc krát děkuji za návštěvu. To byla náhoda, že jsme si takhle pěkně nahráli. Vlastně takhle čistá, jasná, že jste dobré, že jste sebou měl ty desky. Já vám děkuji moc krát, děkuji hodně moc štěstí krát. Přejeme. Zdravíme do Brna, ať se všude daří a mějte se krásně. Naschledanou. Vám tak též, děkuji moc. Naschledanou. Dámy a pánové, je to tady, jak jsme anoncovali některým z vám, tak nejenom, že tady máme 8 mužů, ale my tady máme mezi nimi dokonce jednu ženu, což se nám tak často nestává, ale já jsem za to velice rád, aby se neřeklo, že výroba, digitalizace, automatizace je jenom doména mužů. Měli jsme tady jednu ženu v našem pořadu, který se zabýval umělou inteligencí a teď jsme tady v logistice a je mou velmi příjemnou povinností, abych přivítal Petru Fuxíkovou. Petro, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. A senior konzultantku digitalizace ze společnosti Siemens. Tak to zní krásně. Co dělá Siemens v oblasti digitalizace? Jestli nám můžete prozradit. Určitě. Takže dobrý den ještě jednou. Já tady pracuji na pozici senior konzultanta pro digitalizaci. A je pravda, že my tou digitalizací se zabýváme ve velkém rozsahu. Je pravda, že máme v České republice několik výrobních závodů a samozřejmě chceme jít kupředu i u nás, takže digitalizace je hlavním tématem a i ta logistika určitě dává smysl z hlediska automatické identifikace. Já na vás prozradím, možná jestli můžu, teda jestli mi to dovolíte, tak nejenom, že jste jaksi profesionálka v oblasti digitalizace v tom praktickém směru, ale vy jste se zabývala vlastně tou digitalizací a těmi procesy akademicky, jestli si nemýlím. Ano, je pravda vlastně, že z RFID technologie mám doktorát, takže nějakých 12 let se tomu věnují. Tak to je hezký. A zvládla jste doktorát včas, nebo vám to
chvilku trvalo. Ten doktorát není jednoduchý a neúspěšnost při doktorském studiu v České republice, musíme říct, je hluboce nad 50%, čili já vám musím jedině gratulovat. To děkuji, je pravda, že já jsem v té době řešila vlastně koupy kombinézy a věděla jsem, že za to rychlé vlastně projetí toho doktorátu bylo nějakých 20 tisíc, takže v té době pro mě to byla velká výzva víceméně to udělat včas. Kombinézu myslíte na motorku? Ano, ano. A co má společného Petra s motorkou? Já jakoby jezdím závodně. Shodou okolností i v rámci Siemens řešíme MindSphere, což je cloudová platforma, kdy vlastně ty senzory mám napojené na svoji motorku, tím pádem vlastně je možné propojit právě tu digitalizaci a tu, to moje hobby, tím pádem je možné to představit reálně v praxi, jak to vypadá a je to jednoduché řešení, takže na MSV jsme třeba představovali tady tohle řešení. Tak to jsme neřekli ještě ani slovo o logistice a už teda musím hluboce smeknout. Děkuji. Doktorát, motorkářka, to si myslím. A žena v této oblasti, to jako to není typické, to teda musím říct. Souhlasím. Já se vás zeptám, jak vidíte obecně, ptal jsem se i ostatních pánů tady, jak vidíte stav vlastně digitalizace, automatizace, obecně stav logistiky v České republice z toho pohledu, s čím se třeba v Siemensu setkáváte? Bylo tady řečeno, nejsme ani na špici, ale zase nejsme ani dole a záleží taky samozřejmě na oboru, ve kterém se pohybujeme. Mm-hmm. Jako je pravda, že třeba teďka s tou současnou situací s pandemií se to trošičku změnilo. Je pravda samozřejmě, že některé ty společnosti bojují teďka spíš existenčně a mají problém třeba přežít, tím pádem tuhle tu digitalizaci nebo logistickou automatizaci dali na nějakou vedlejší kolej. A naopak společnosti, které proto mají prostor, tak víceméně se zabývají tou automatizací třeba ve skladech právě aktivně. A tady je možnost, jakým způsobem pomoci zákazníkům, a to z hlediska automatické identifikace, ať už optické čárový kód nebo RFID, což jsou ty tagy, čipy, anebo RTLS, což třeba přede mnou kolega hovořil, takže i to jsme schopni poskytnout jako Siemens společnost. Mm-hmm. My se k tomu dostaneme. Jestli byste třeba mohla detailně představit některá tady to řešení. Já samozřejmě jsem si vyhledával RFID a po případě RTL. Můžete mě jako neznalci tady v tomto případu popsat ty rozdíly, o co se vlastně jedná? Určitě. Takže já bych řekla, že tady ta oblast se rozděluje na tři oblasti. Základem je ta optická identifikace, kde běžně už se využívají čárové kódy nebo 2D kódy. Tak to je ten základ. Pak samozřejmě jdeme výše, což je ta bezkontaktní technologie, bezdrátová, a to už je to RTLS, což společnost Siemens taktéž samozřejmě je schopno poskytnout. A nejvyšší oblast je potom RTLS technologie, kdy máme online sledování zboží nebo i třeba osob a máme okamžitý přehled, kde se co vyskytuje na dané ploše třeba skladu. Takže jestli si tu skenování si dokážu představit, to umím, to se dneska zvládá v každém obchodním řetězci, a potom vlastně máme, řekněme, ty rádiové, to znamená nějaké pípnutí na čipy. Nějaký gate si můžete představit, typu, že projíždíte nějakou branou a vlastně v tom okamžiku v jedné sekundě jste schopen načíst i 1000 tagů okamžitě a víte, že třeba v té paletě je 1000 nějakých jednotek zboží, tím pádem máte okamžitý přehled, jestli tam něco chybí nebo... Mám přehled o tom, co kde je jako v daném statickém místě, ale vlastně nemám přehled o tom, že se mi to zboží někam pohybuje, že se mi někam pohybuje. A to už by byla ta třetí úroveň, kdy vlastně mám přehled o tom, okamžitý. O čem se vlastně mluvilo, okamžitý přehled o tom, co se mi hýbe. Jak vidíte tu poptávku tady po těch řešení? Vy už jste to řekla, že samozřejmě záleží na oborech. Jestli můžete prozradit, které jsou ty obory, kde je třeba ta pandemie tolik nepoškodila, kde vidíte tu zvýšenou poptávku tady po těch věcech?
Je pravda, že většinou jsou to právě ty obrovské logistické sklady, kde těch jednotek je velké množství. Třeba my z hlediska těch výrobních závodů, tady ta technologie určitě dává smysl. Je pravda, že já potom bych chtěla ukázat vlastně, jakým způsobem my využíváme tady ty technologie, ale často se stává, že ten zákazník třeba nemá představu, jakým způsobem tu technologii využít, takže my jsme schopni vlastně k tomu zákazníkovi dorazit, projít si ty sklady, najít řešení, navrhnout ho a pak ideálně samozřejmě ta implementace, následný třeba servis, rozvoj toho projektu, to všechno jsme schopni poskytnout a určitě pro ty velké sklady to dává smysl, ta automatická identifikace. Když se podívám třeba do nějakého výrobního závodu, samozřejmě, jak jsem se naučil, je dobré rozlišovat mezi tím opravdu, kdy máme ty logistické sklady založené pouze na té logistice, překladiště a tyto věci. A pak samozřejmě máme výrobní podniky, které mají svoje logistické části. Jak ta konkrétně ta spolupráce s tím zákazníkem probíhá? Jaké fáze máte třeba u nějaké výrobní firmy, která má svoji logistickou komponentu? Většinou to probíhá tak, že ať už já nebo kolegové za tím zákazníkem dorazíme, projdeme si vlastně ten sklad, je to o té komunikaci, individuálním přístupu, takže samozřejmě nás zajímají nějaká úzká místa nebo nějaké problémy, které ta společnost má a potom se snažíme najít řešení pro toho zákazníka po konzultaci, kdy samozřejmě třeba někdy ten zákazník řekne, já chci jenom čárové koudy a přesto nejde vlak, což jsme schopni respektovat, ale samozřejmě pokud ten zákazník chce do budoucna jakoby nějakou technologii, která bude přínosem i v budoucnu, tak navrhneme ideálně třeba právě RFID nebo RTLS technologii, nad kterou potom můžeme navrhovat i další systémy a už pro toho zákazníka je to přínosné i do budoucna a vlastně ta digitalizace se tím nastartuje a vlastně může pokračovat tou digitální transformací dál. Ptají se zákazníci na návratnost, je to jedna z těch důležitých věcí, jak, kolik finančně to stojí a kdy se nám to vrátí? Určitě, cena na prvním místě. Je pravda, že často ten zákazník třeba nevidí ten přínos finanční do té digitalizace až tak rychle. Je to třeba i odhadu nějakých hodin, kdy shodou okolností, když hledáte nějaké zboží, tak samozřejmě to generuje nějaké náklady. Takže určitě ta návratnost investic a ROI analýza je jedna ze základních součástí toho projektu. A samozřejmě i my chceme, aby tomu zákazníkovi se to vrátilo. Takže velmi často součástí dodávky toho návrhu projektu je i ROI analýza. Chci se zeptat, když máte za sebou nějaké zkušenosti, už jste nějaká řešení implementovali, co vidíte jako největší překážku nebo největší slabé místo právě při té implementaci, kde musíte nejvíc přesvědčovat, jo? kde je to slabé místo těch vašich zákazníků, se kterými jednáte třeba? No, často ten zákazník třeba tu digitalizaci si nedokáže představit úplně, nebo nedokáže si představit tu bezdrátovou, bezkontaktní technologii, že něco se načítá, aniž by to viděl, což je pochopitelné, že je takové nepředstavitelné, ale my jsme schopni ukázat vlastně těm zákazníkům i tu technologii v praxi, což jsou naše výrobní závody. Tím pádem tam je schopen to vidět a přesvědčit se o tom, že to je funkční a že i to řešení může být robustní opravdu a přinášet ty benefity, které očekává. Takže vy vlastně máte, my už jsme měli v předchozích pořadech některé kolegy od vás ze společnosti Siemens, kdy vlastně je to hrozně zajímavá zkušenost, že to, co se vyzkouší vlastně v některých závodech společnosti Siemens, tak se dál rozvíjí a implementuje se někam dál. Takže vlastně můžete nabídnout přímo ukázku z vašich provozů, když se takhle vezme. Upřímně, my vždycky si tu technologii nejdřív vyzkoušíme u nás, aby jsme měli jistotu, že opravdu je funkční, odchytáme určité problémy a to, co by samozřejmě vadilo i tomu zákazníkovi potom. A až následně, pokud víme, že opravdu ta technologie je funkční, tak snídeme na trh a poskytneme ji zákazníkovi. Takže tohle si myslím, že je ideální případ, jak řešit technologie nebo jakým způsobem nabízet řešení zákazníkovi. Já se tady podívám na dvě otázky, které tady máme. Do jakých nových odvětví plánujete rozvoj expandování této technologie, například zabezpečení prostor? Já se spíš zeptám, jestli to má nějaké limitace.
jestli jsou nějaké odvětví, kdy tyto nové metody je obtížnější implementovat a kde naopak se to nabízí. Mm-hmm. Jako je pravda, že třeba ta technologie má určité limitace z hlediska třeba kovů, tekutin nebo takových nějakých oblastí. Je pravda, že teďka mám třeba za sebou projekt v našem závodě v Trutnově, kde máme nízkonapěťovou techniku a víceméně je potřeba s tím prostředím pracovat. I to prostředí může být problém, takže tady bych viděla, že jsou určité specifická, jsou prostředí, které vyžadují třeba speciální tagy nebo drahší tagy, co jsou ty čipy, ale je to vždycky o tom ideálně to otestovat, zjistit, jestli je to funkční, udělat třeba pilot na začátku a až potom řešit nějakou větší implementaci. Ona to souvisí, ta další otázka s tím, to znamená prostředí, máme sklad, který uchovává primárně kovové komponenty a jaká je účinnost právě těchto nových metod a přesnost těchto systémů. Má to nějaký dopad na to? Je pravda, že třeba i my Siemens jsme schopni vlastně dodat ty tagy přímo na kov. Řešíme opravdu různé ty use casey, takže není to problém, nebo je potřeba se tomu věnovat, ale je to o tom, že jsme schopni dodat to řešení, ale je to vždycky o tom individuálním přístupu a nalezení vhodné technologie. Super, děkuju. Já si myslím, že tam máme připraveny ještě nějaká videa a snímky. Máme cca 4 minuty do konce, takže si myslím, že bychom si mohli pustit to instruktážní video, které určitě máme připraveno. Semantic RTLS truly supports us in practice. At all times we have information about where the boxes are located and how long they have been here in production. That means I spend less time searching and can locate my boxes directly. The system runs automatically in the background at all times. What that specifically means is that we can respond more quickly to product changes. The obvious result is that throughput times are improved, and I can focus more on my actual tasks. Takže to jsme viděli v rychlosti výhody takovýchto systémů. A pak, jestli se nemýlím, tak tam máme ještě pár snímků, jestli můžeme poprosit. Dva snímky, prosím. Dva snímky o komentář. Takže já jsem vlastně vybrala tady tenhle projekt proto, protože je to nejenom technologie RTLS, ale i nadstavba nad tím systémem. Tady vlastně vidíme vůbec, jak ten systém funguje, kdy máme určité kotvy v rámci toho prostoru. Máme samozřejmě označené zboží a nad tím stojí software, který zpracovává ta data, ale nejenom software, který dělá třeba právě tu lokaci daného materiálu nebo zboží, ale můžeme i třeba pomocí tohoto systému navigovat AGV vozíky, nebo jsme schopni vlastně pomoci pro digitální dvojče, pro tento vlastně další projekt nadstavby. Jestli můžu další slide. No a tady už je právě ten odhad, jak jste se z okolností ptal na tu cenu a na ty benefity, tak my třeba v rámci tady toho projektu RTL jsme ušetřili nějakých 3900 hodin ročně, což je 4,5 milionu korun. Takže z okolností tady jsme právě ty benefity dokázali i vypočítat a uvědomit si to, jakým způsobem ten projekt byl pro nás přínosný v rámci německého závodu ve Firtu, kde jsme RTL s technologií vlastně využili. Děkuju. To jsou překrásné příklady, přesně to, co tady chceme a proč to vlastně děláme, abychom si uvědomili konkrétní dopady. Já se ještě vrátím k jedné věci, která tady zaznívala, a to je vlastně taková, řekněme, ta mentální bariéra těch lidí v logistikách, ve skladech, kteří opravdu mají tu tušku, jak vidíte, i já mám tušku a papíra, cítím se nesmírně šťastný, když by mi sem dali tablet, tak já si nevím, jak si napíšu poznámku vtipnou, která mě napadla, prostě je to pro mě komplikované, pořád ještě. Jak hluboká je tohle ta bariéra a jak pracujete s těmi lidmi, které musíte přesvědčit, aby se vlastně orientovali na nový způsob? Jako je pravda, že tohle je určitě častý problém, že člověk je zvyklý na ten papír a na tu tušku, ale já vždycky se snažím toho zákazníka přesvědčit tím, že ho vezmu do toho našeho výrobního závodu, ukážu, jakým způsobem to funguje. I ten sám operátor třeba v rámci toho závodu představí tu technologii, řekne, jakým způsobem mu to zlepšilo to fungování, a na tom většinou ten zákazník se zlomí a vidí ty přínosy
a už tomu věří více, nebo minimálně o tom začne přemýšlet a třeba se potkáme za půl roku, kdy si uvědomí, že to má ten benefit, má to ten přínos a chtějí to zkusit. Třeba na začátek nějaký pilot a pak daleko větší projekt. Takže zatím to vidíte pozitivně s další automatizací v logistice a ve skladech v České republice, že přece jenom, že se budeme upřímně zlepšovat. Já vlastně pracuji v této oblasti 12 let a víceméně musím říct, že ta doba teď už je zlatá. Že tenkrát, když jsem začínala v tady této oblasti automatické identifikace, tak ta doba byla hrozně těžká a opravdu nevěřili lidé vůbec, že třeba i ten čárový kód může pomoci v tom skladu. Takže teď si myslím, že už jsme někde dál a vidím ty zlaté časy, které snad přijdou a věřím, že ta automatická identifikace bude za chvíli základem a běžnou věcí. Tak já vám děkuju. Uchováme si pozitivní mysl, což je fantastické. Děkuji vám moc krát, čas nám krásně vypršel. Já se chci zeptat, docenturu neplánujete zatím, když už máte doktorát za sebou? Je pravda, že nějaké 3 roky už práce v rámci docentury mám za sebou, takže uvidíme do budoucna. Uvidíme do budoucna, já si taky plánuju habilitaci, takže tak zkusíme si, kdo to zvládne, zkusíme si vzájemně fandit a zkusíme si, kdo to zvládne, zvládne dřív. No tak uvidíme, ale jak vás tak pozoruju, já si myslím, že to budete vy, protože já takový záběr teda nemám a ani řekl bych takové odhodlání. Uvidíme, no. Každopádně. Teď už ale mám tu kombinézu, takže teď už tam není kombinézu. Takový tlak, ale je to výzva, já mám ráda výzvy. Určitě, takže určitě. Petr, já vám děkuju moc krát, přeju mnoho úspěchů, nejenom na, na oválu někde, na motorce, ale v práci, v osobním životě a děkuji moc krát za návštěvu. Děkuji vám moc a mějte se na shledanou. Dámy a pánové, pokračujeme dál a ze studia jsme se přesunuli do onlineu a já vítám Rostislava Švoba. Rostislave, dobrý den. Dobrý den. Takže se slyšíme a vidíme a jak jste slyšeli, částečně jsme se byli i u firmy z Brna a teď připomenu, že jsme u společnosti IMTEC a jestli se nemýlím, tak vás zdravíme přímo do Plzně. Já za mnou plzeňský pivovar. Takže to je překrásná geografická lokace. Jestli můžu poprosit o kratičké představení a současně taky představit vaši společnost. Takže jsme IT konzultační firma, jsme z Plzně, jak už tady zaznělo, jsme ryze česká firma a na trhu jsme 25 let. Tudíž letos bychom velice rádi slavili, uvidíme, jak to dopadne. A to, co se předmětem našeho podnikání, digitalizujeme výrobní a distribuční firmy. Pojem digitalizace tady už dneska zazněl tolikrát, že je to trochu zprofanované. Zkusím trošku vysvětlit, co si pod tím představujeme. Vlastně pomáháme firmám ten podnik řídit, což znamená, dodáváme, instalujeme, implementujeme, nasazujeme, zprovozňujeme systémy celopodnikové, to znamená SAP, až po určitá speciální řešení, zejména v logistice, ve výrobě, které pomáhají vlastně té firmě lépe, rychleji fungovat. A pokud dneska se bavíme téma automatizace, tak na jedné straně si představte skutečně ten celopodnikový systém, ať už je to SAP nebo hodně firm v Čechách Helios. Na druhé straně robot, stroj nebo nějaký plně automatický sklad. No a to, co je mezi tím, to jsou ty činnosti, které děláme my. My to vlastně propojíme, zprovozníme a zajistíme, že ten celek funguje. Děkuji moc krát. Já se zeptám, jak třeba vypadá takový typický sklad nebo logistika společnosti, které jsou právě vašimi zákazníky a taky se zeptám, z jakých oborů ty zákazníky máte? Jestli máte na mysli před, tak si představte několik pater, několik budov, všude samý materiál, plocha na zemi je zaplněná a to jak ve skladech, tak ve výrobě nebo ve skladech expedičních výrobky s božím a všude pobíhá spousta lidiček. Toto je takový trochu vtip nebo taková nadsázka. Samozřejmě našimi zákazníky jsou, jak už jsem říkal, výrobní nebo distribuční firmy.
Vesměs to mohou být firmy, které mají 500 a více zaměstnanců a na začátku skutečně možná i dnes v dnešní době pracují s tuškou papírem a přemýšlí nad tím, jak to vlastně celé zrychlit a jak odstranit chybovost a jak se stát efektivnější, rychlejší. Čili opravdu to, s čím za vámi přicházejí ty jejich problémy, je, že se jim zdá, že v dnešním čase je to pomalé, že by potřebovali být rychlejší, po případě, že by potřebovali snížit chybovost, o tom jsme dneska taky hovořili, a po případě, řekněme, třetí věc, která se taky opakovala, a to je i vlastně za bezpečnost práce u těch zaměstnanců, jak jste říkal, přece jenom jsou to výrobní firmy z několika sty zaměstnanci. Jestli tomu dobře rozumím. Vidím to asi podobně. Tam mi napadá jedna taková asociace, že vlastně za vším je člověk. To znamená, že dneska se hodně často skloňuje to, že chybí lidé. A tady by se dalo říct, že vlastně ta naše základní lidská vlastnost, kterou máme asi všichni, tak je možná tu hlavní překážkou, nebo to, co nejvíc asi motivuje k těmto projektům. A to je ta naše kreativita. Zejména možná tady v Čechách, kdy každý to vždycky chce udělat po svém. A toto prostě zkrátka umíme a to, co naopak neumíme, tak je dělat tisíckrát pořád tu samou věc, dělat ji rychle a dělat ji bezchybně. No a co dělá dnešní doba? Dnešní doba nám zmenšuje výrobní dávky. Od původních velkých množství jsou to dneska jednotlivé kusy, a což nutí všechny firmy fungovat stylem dodej mi právě teď jeden jediný díl nebo nějaké minimální množství a za chvilku další a další a další. Což znamená neustále dokola a tady my lidé jsme nespolehliví, chyboví a pomalí. Jestli se můžu zeptat, mluvíte o těch řešeních, záleží třeba například na velikosti společnosti, pro kterou to děláte, nebo je to určeno jak pro malé střední podniky, popřípadně velké nadnárodní společnosti, a jaká je třeba oblast působení? Je to zase ovlivněno nějakým oborem a popřípadě stávajícím stavem té automatizace? Nebo vlastně jste schopni takováto řešení nabídnout všem? To je hodně široká otázka. Asi jak jsem zmínil na začátku, my jsme firma, která je zaměřená na výrobní distribuční firmy. Výrobní, také tady hodně zaznívalo, Česká republika, kotlina, auta, že automobilový průmysl. Takže převážná většina našich zákazníků je také z této branže. A na té velikosti asi záleží, jo, ale pokud je to firma, která skutečně má 500 a více zaměstnanců, tak vlastně už vlastně řeší tyto úlohy, které s kterými můžeme pomoct, a oborově je to výrobní podnik, který dodává své výrobky svým zákazníkům a vlastně je tlačený just in time procesem, kdy všechno má být na čas. My jsme si tady povídali taky o těch dvou modelech zavádění různých řešení, že některé věci je postupné zavádění technologií, kdy postupně zkoušíme, na jednotlivých krocích zavádíme a snažíme se poloautomatizovat logistiku, popřípadně sklady, anebo to prostě vezmeme metodou velkého třesku, zavedeme okamžitě na zelené louce. S jakými těmi přístupy nebo požadavky se u vašich zákazníků setkáváte? Jste to asi popsal, jsou tady tyto dvě základní metody. Samozřejmě zejména automobilový průmysl, tím, jak byl ovlivněn Toyotou, tak vlastně téměř v každé firmě vědí, co to znamená slovo Kaizen, neustále zlepšování. Takže vlastně i v tomto směru vlastně to znamená i tu automatizaci zavádět postupně. Ale my jsme se před dneska už více než 10 let potkali s firmou a ty přišli s myšlenkou, no my se na tu logistiku koukáme očima 10 let, to znamená, chceme vytvořit takový sklad, takovou distribuci, která bude konkurenceschopná za 10 let. A to byl ten jejich motor, který je hnal k tomu tu logistiku navrhnout a vymyslet tak, aby skutečně po těch 10 letech toho provozu to bylo stále konkurenceschopné a vlastně to stíhalo té budoucí době. Což tu ten pohled vám tam najednou dá úplně jinou dimenzi a přemýšlíte nad tím nejenom, jak to postupně zlepšovat, a přemýšlíte nad tím, kdy máte udělat zásadní krok k tomu, abyste za těch 10 let byl pořád konkurenceschopný. Což je ten velký třesk.
Děkuju moc krát. Já už tady mám další otázku ze slajdu. Já si, nebojte se, nezapomněl jsem na ní, ten, kdo ji napsal, ale jenom si tady ještě, mám tady jednu připravenou, mluvíme o zavádění softwarových řešení u vás. Při tom zavádění, v jakých časových horizontech se pohybujeme, jak dlouho třeba trvá implementace toho vašeho řešení a v jakých krocích? To je široká otázka. Tady možná řeknu takovou naší zkušenost. Jeden z prvních projektů před těmi zhruba těch 10-15 lety, když jsme s tím začínali, tak ten projekt vlastně byla dodávka, my jsme tam dodávali řídící systém pro sklad, skladové hospodářství, plus tam byla dodávka automatizační techniky a v říjnu se zjistilo, že tu automatizační techniku nemá kdo řídit. Tak jsme v říjnu podepsali kontrakt a 16. ledna hned následujícího roku, to znamená po 2,5 měsíce, tak se sklad začal naskladňovat a 20. ledna z tohoto skladu začali expedovat svým zákazníkům. Takže v součtu ten čas trval 2,5 až 3 měsíce, kdy se zprovoznil automatizovaný sklad. Byly tam 4 technologie propojené dohromady. Takže to takový extrém, který rozhodně nedoporučuji jako tu hodnou metodu, ale extrém musí existovat. Taková rozumná doba zavedení celého skladu od podepsání kontraktu až po tu realizaci trvá zhruba necelý rok. Menší projekty, postupné optimalizace, automatické vozíky nebo různé takovéhle projekty mohou trvat kratší dobu, půl roku, ale lépe počítat s tím, že ty roky, že ty projekty skutečně zaberou tento čas a to zkrácení přináší spíš komplikace. Rostislave, jestli se můžu zeptat, jedná se vlastně o vysoce standardizované řešení nebo je zapotřebí to potom upravovat pro konkrétní zákazníky? Tak to tady asi dneska zaznívalo. Všechny ty projekty jsou, byť se používají podobné technologie, tak jsou vždycky specifické. Vždycky je tam rozdílná kombinace. A já bych možná poprosil o první ukázku, tam to možná bude částečně vidět, kdy po každý se vlastně řeší podobná úloha, ale vždy má svoje určitá omezení. No, to znamená, že my vlastně k tomu přistupujeme stylem, že ten projekt vychází z určitého základu, kde náš základ je taková stavebnice, představme si to jako Lego, z kterého vlastně postupně skládáme jednotlivé kousíčky, částečky a poskládáme takhle veškeré algoritmy, na základě kterých potom ty technologie, které na tom skladě vlastně hejbou zásobami nebo různými automaty, tak vlastně fungují a dělají to, co mají. Jsou tam jak samozřejmě definice postupů, co dělat, když všechno jde šťastně, tak jsou tam zároveň definice postupů, když nastane chyba, tak co se má stát, když konkrétní paleta, která by měla být zaskladněná, nesplňuje rozměrové tolerance a je třeba ji upravit. Takže tu ty speciality se řeší skutečně na zakázku a je to postupné skládání, stejně jako si děti hrají s legem. Výborně, děkuju a můžeme se podívat možná rovnou na to druhé video, které máme k dispozici. Můžeme, tam je to vidět ještě v trochu jiné podobě. Tadyhle možná, až tu vidíte, tak tady vlastně vidíte vlastně sklad, který vlastně skladuje velkoplošné materiály. A ty velkoplošné materiály vlastně jsou postupně vlastně dodávány zákazníkům po jednotlivých deskách. A kde na tomto skladě vlastně vidíte, že tam je určitý vakový manipulátor, který vlastně umí daleko rychleji než člověk přeskladnit desku z jedné palety na druhou bez poškrábání, tak to vytváří mixované palety. Vzadu na pozadí skladu jsou dva plně automatizované zakladače. No a všechno tohle to vlastně se synchronizovat, nastavit dohromady, včetně různých malých dopravníčků, které vlastně přesouvají palety o 3-4 metry, tak toto byla taková docela zajímavá úloha. A na tomto projektu třeba se ukazuje ještě takový jeden rozměr, že ve směs tady ty optimalizace, no tak je třeba počítat s tím, že i ty projekty mají většinou fázi 2, kde v rámci fáze 2 probíhá právě optimalizace těch věcí, které vlastně jsou při tom zprovoznění prostě krásně viditelné a vyplácí se jim věnovat další energii.
Děkuju moc krát. Ještě když se dostaneme k dalším příběhům, já se zeptám, jestli je nutná potom další softwarová údržba nebo nějaký servis toho softwaru z vaší strany, jak to funguje dál po implementaci? Poslední roky jsme si udělali celou dobrou zkušenost s tím, že vlastně během toho prvního projektu tak vlastně zaškolujeme personál té dané firmy, vlastně budeme tam u nich specialisty, odborníky, kteří vlastně do určité míry dokáží suplovat naší práci. To znamená, že v okamžiku, když ta firma vlastně začne zavádět ten svůj kaizen do svoje zlepšování a vlastně měnit jak okolní procesy, tak případně tady pravidla těchto automatických skladů, no tak si řadu těch věcí ten zákazník udělá sám, což mu vlastně dává flexibilitu, je schopen to měnit rychle v situaci, kdy potřebuje a samozřejmě to pro ně levnější. A nás si zpětně zase najímá na nějaké větší zásahy v okamžiku, když probíhá nějaká větší přestavba, skončila druhá fáze, jak jsem před chvilkou jmenoval, a pak vlastně společně spolupracujeme vlastně na vlastně posunutí toho projektu do té druhé úrovně, která už má vyřešené ty optimalizační úlohy na vyšší úrovni. Děkuji, já si teda dovolím, protože máme ještě pár minut času do konce. Vy už jste to zmiňoval, ale ptá se nás jeden náš posluchač, jaký byl nejzajímavější projekt. Vy už jste zmínil ten, který byste nedoporučoval, ten postup. Tady já vám to přečtu celé. Jaký byl nejzajímavější projekt, v jakém nejzvláštnějším odvětví a naopak, jaký projekt byl katastrofický s dobrým koncem. Tak to se mi zdálo, že byl ten, co už jste zmiňoval, ale popřípadě nejzajímavější z vaší strany třeba nebo z vašeho pohledu a nějaké zvláštní a typické odvětví, jestli vás nenapadá. Musíme to vzmout postupně. Tak jakoby ten nejzajímavější projekt, možná i navážu na to, co jsem říkal, ten projekt za ty tři měsíce, tak vlastně to bylo skladování reklamního textilu. Byly tam výtahové systémy automatizované, taková sestava, předtím řada dopravníčků a vlastně relativně dost standardizované procesy. A vlastně po té, co jsme vlastně zrealizovali tu první etapu toho projektu, tak se vlastně vyměnil management v té firmě a ta firma přemýšlela, co dál. A vlastně zjistili, že největší úskalí toho prvotního návrhu je to, že se to strašně těžko mění a rozšiřuje, jo? Což je podle mě vlastnost každého automatizačního projektu, kdy vy budujete technologie a ty vlastně změnit, posunout, bývá nákladné. A ta firma vlastně tím, jak expandovala a do dnešního dne neustále expanduje, tak narazili na to, že kdyby měli zdvojnásobit, strojnásobit nebo zečtrnásobit obrat, tak najednou narážejí na hranice a vlastně museli by měnit uspořádání. Takže oni udělali po třech letech, čtyřech letech provozu, tak udělali verzi 2. A ta verze 2 je úžasná v tom, že ten jejich koncept dneska je taková stavebnice a oni jsou připraveni na to, že pokud tím obrat 3x, 4x, 8x vyroste, tak oni pouze rozšiřují ten koncept, pouze prodlužují dopravníky, možná někde odmontují regály, posunují o kousek vedle, ale hlavně to, co je zásadní, tu technologii nemění, pouze ji rozšiřují. A tohle to mi přijde asi ta největší výzva v dnešní době navrhnout automatizaci tak, aby vám skutečně takhle sloužila a byli jste tímto směrem flexibilní, že dokážete pojmout i 2x, 4x větší objem než na prvopočátku. Rostislave, já vám děkuju moc krát. Čas nám krásně vypršel. Zmínili jsme opravdu inspirativní příklady. Děkujeme moc. Zdravím do Plzně, shodou okolností mého rodného města. Závidím vám to, že máte kancelář hned naproti pivovaru, takže máte strategickou polohu a přeju mnoho úspěchů v životě i v práci a mějte se a děkujeme za to, že jste s náma byl. Já taky děkuji. Na shledanou. Dámy a pánové, blížíme se ke konci našeho dnešního, nechci říct maratonu, ale musím říct, že už máme za sebou skoro 2 hodiny, takže já se cítím už
plný informací, ale nicméně není úplný konec. Máme tady ještě Davida Řehoře. Davide, dobrý den. Dobrý den, dobré odpoledne. A my jsme spolu měli už povídání, které se týkalo umělé inteligence, to jsme spolu začínali a teď spolu končíme, takže aspoň trošku změny. David je ze společnosti Crevalence, takže já bych poprosil, aby představil to, co vlastně ve společnosti dělají. Děkuji za ten úvod. Já tady dneska zdaleka nereprezentuji jenom společnost Crevalence, ale vlastně i další části naší rodiny, naší skupiny, a to je skupina Arikoma. Dneska vlastně v rámci České a Slovenské republiky největší rodina, největší IT skupina v rámci České a Slovenské republiky. Kromě Crevalence samozřejmě musím určitě zmínit kolegy ze společnosti Autokont, což je přední dodavatel jakoby hardwareu a systémových řešení, infrastrukturních řešení, bez kterých by to opravdu nešlo. Naproti tomu v Crevalence zase jsou skvělí kolegové, kteří se zabývají vývojem právě na té softwarové straně, těmi digitálními aplikacemi a tak dále. Máme kolegy ze společnosti AEC, což je další součást Arikoma Group, kteří zase jsou specialisty na cybersecurity. To znamená, vždycky ten obrázek je potřeba skládat z více částí a tahle ta unikátní vlastnost, kterou disponujeme v rámci Arikoma Group, tak musím říct, že tvoří opravdu velmi zajímavou přidanou hodnotu pro ty zákazníky. Já se zeptám, když jsme specificky v logistice, co dokážete nabídnout právě v té oblasti skladování a logistiky? Logistiku... Já jsem si obecně říkal, ono, dnes tady mý předřečníci velmi mnoho mluvili právě jenom specificky o řešeních pro logistiku, o technologiích, o vložení jako jednotlivých RTLS, RFID a tak dále. My logistiku nechápeme jako nějakou oddělenou část, jako disciplínu, která vyžaduje jako opravdu jenom se věnovat logistice. My naopak logistiku vlastně považujeme za takovou krev v žilách, která proudí a nese ty potřebné látky napříč tou firmou, napříč tím digitálním vlastně ekosystémem té digitální továrny. Takže pro mě je trochu složité vyčlenit pouze tu disciplínu té logistiky. Protože to, ten přístup, který my u naprosté většiny zákazníků volíme, tak je opravdu komplexní. To znamená, ano, logistika je určitě téma, ale prostupuje napříč těmi procesy. Co je z mého pohledu velmi důležité, není to o technologiích. Dneska technologie a já vzhledem k tomu, že jaksi má pozice je opravdu na závěr, tak já tady dneska nechci opakovat, jak perfektně se dá využít RTLS. Dá, skvěle, máme ho v celé řadě projektů. Nechci tady mluvit specificky o využití RFID, jestli je lepší aktivní, pasivní, všechno má své výhody, nebo jestli je lepší lokalizace pomocí Wi-Fi 6, případně dalších technologií. Já myslím, že máme možnost tady na závěr to tak všechno jakoby trochu shrnout a opravdu tu logistiku začlenit jako jeden z prvků digitální transformace. Ze zásadních prvků, ale nikoliv jediných prvků. Určitě já si myslím, že tohle to byl právě přístup prvních řečníků, kteří tady byli, shodou okolností prostě konzultace skupiny, která bere všechno jako jeden celek. Nicméně pořád ještě říkají, že když máme výrobní podnik, který má výrobu a samozřejmě logistiku,
tak je to tak, že to prvotní soustředění je na výrobu a ta logistika trošku pokulhává, není brána jako ta součást. A jestli se na něco soustředíme, tak je to právě na tu výrobu. Tam hledáme úspory, tam digitalizujeme a tu logistiku jako necháváme trochu stranu a je to, řekněme, druhá v řadě, když bych to takhle řekl. Já nechci říct, přestože se na to můžeme dívat koncepčně jako na jeden celek, máte podobný pocit, že přece jenom, že by si zasloužila více pozornosti, takhle kdybych to řekl. Ne, já určitě, my velmi často právě spolupracujeme s konzultanty a z Deloitte jsme součástí Národního centra průmyslu 4.0 společně, ruku v ruce, takže nás ta spolupráce baví a souhlasím určitě s tím názorem. Je to potřeba, nebo jestli je někde potřeba jakoby vnímat to, že fungují společně, jako společně výroba a logistika tvoří jeden organismus, je to určitě teď. Co se týče, znovu opakuji, co se týče technologií, existuje jich nepřeberné množství. Spíš to, co je pro nás důležité a někdy právě ve spolupráci s konzultanty, se zaměřujeme opravdu na ten proces. Na ten proces jsem tady zaslechl v některých příspěvcích, ano, dají se udělat jednoduchá řešení, dají se udělat, řekněme, semi řešení. To určitě všechno lze, ale tam vlastně bylo řečeno, jako není potřeba zasahovat do procesu. Já jsem přesvědčen o tom, že vždycky je to o tom procesu, protože pokud jdeme nějakou cestou, tak je v celku jako jedno, v čem půjdeme, v jakých botách, pokud ta cesta samotná nevede správným směrem. Jo? A není to o tom, že si koupíme opravdu vychytané na tu logistickou, ty prostředky použijeme velmi, velmi dobré, pokud ta cesta nevede správným směrem. Já se ptám, Davide, na ty vaše zkušenosti. Petra tady třeba říkala, že ona za těch X let, co se pohybuje, bylo to určitě více než 10, abych jí něco nepřidal. 12 si myslím, že říkala. Tak říkala, že ta situace se dramaticky změnila, že opravdu vidí ten posun. Jak vidíte tu poptávku po těch technologických řešeních v oblasti logistiky? Vidíte taky ten zájem zvyšující se prostě náběh té poptávky, snaha něco řešit? My jsme s Petrou shodou okolností předtím, než jsem vešel do studia, tak jsme vedli diskuzi. Takže opravdu jsme se shodli na tom, že ta doba se změnila. Samozřejmě za 12 let se změnila obrovským způsobem, ale to, co si myslím, že čeho jsme svědky teď v době stále ještě covidové, a zejména to bylo na jaře při tom lockdownu, obrovská, vlastně on byl obrovským spouštěčem pro digitální transformaci, protože tak, jak my a mnozí naši kolegové a konkurenti jsme se pohybovali na tom trhu a vlastně diskutovali jsme s těmi společnostmi důležitost té digitální transformace, řekněme nevyhnutelnost, tak leckdy se nám dostávalo odpovědi jako, no jasně, ale my to tady takhle, fungujeme takhle už prostě x desítek let a pořád dobrý, jako pořád ty výrobky se nám daří vyrábět a tak dále. Pak najednou přišel okamžik, kdy opravdu došlo jako k tvrdému lockdownu. Najednou jsme měli seřizovače nebo právě i logistiku, jsme měli část lidí v karanténě. Nebylo možné jakoby dostat ty lidi na sajtu, ale zároveň bylo potřeba vykonat ty úkony, které jsou potřebné k seřízení linky nebo právě k některým logistickým operacím. A najednou vlastně trochu znouzectnost přinutila ty firmy se zamyslet na tou důležitostí digitální transformace. A je vlastně jedno, jestli je to v oblasti logistiky, nebo v oblasti výroby, nebo v oblasti back-office procesů. To všechno jsou věci, které my s těmi zákazníky řešíme. Díky právě té komplexnosti té skupiny, tak opravdu máme týmy, které řeší ta témata v návaznosti. Takže jestli se něco změnilo, tak
obrovsky akcelerovala potřeba digitální transformace a my dneska opravdu máme těch projektů, které jsou velmi zajímavé, ať už to jsou menší firmy, střední nebo ty úplně největší, tak máme celou řadu a je to dobře, protože není cesty zpět a není čas už čekat a to ta doba covidová ukázala, myslím, poměrně jasně. My jsme si řekli, že už tady padlo dneska plno těch termínů, plno těch základních věcí logistice, přesto tady jeden termín zatím nepadl, já bych poprosil jenom, abys toho trošku uvedl, a to je running stock. Že jestli bychom mohli přiblížit tohle ten koncept trošku maličko, výhody, nevýhody a co to vůbec znamená. No, Running Stock je jeden z krásných projektů, na kterém se kolegové z naší skupiny podíleli. Konkrétně tady tedy se jednalo o dodávku pro společnost Mobis, což je vlastně největší jaksi partner pro Hyundai v České republice, jeden z největších nebo největších dodavatel. A samozřejmě pohybujeme se v prostředí automotive, které tak, jak je challenging tech, tak řekněme je výzvou, tak bylo i předtím. A vlastně obrovskou výzvou je tam ten materiálový tok, následně ta intralogistika i potom ty návazné procesy. Ale zejména vlastně ten termín just in time, just in sequence, ten obrovský tok toho materiálu, který je potřeba v rámci těch výrobních linek, ať už to jsou jakoby subdodávky nějakých celků nebo případně materiálové toky, tak tohle bylo potřeba řešit. A když s tím tehdy přišli za námi, tak opravdu, my když jsme udělali tu prvotní analýzu, tak jsme zjistili, že tam existuje 17 systémů, které vlastně Hyundai musí sledovat, protože má 17 různých dopravců a každý má svoji logistickou aplikaci. Takže to bylo opravdu o hledání v rámci těch 17 systémů. To, co nám se podařilo, a po té analýze jsme tomu zákazníkovi navrhli, bylo vlastně jako úplná disrupce. Jsme řekli, tak pojďme to vzít úplně z jiné strany. Prostě, než budeme, že prvotní myšlenka byla, pojďme zkusit prointegrovat těch 17 aplikací, jako vytvořit z toho nějaký výstup. Je to jasně, bylo by to opravdu za hodně peněz, ale nedávalo by to smysl. To znamená, my jsme tomu zákazníku říkali, jako rádi to pro vás uděláme, ale co to zkusit trochu jinak. To, s čím jsme přišli, tak bylo vlastně to, že jsme využili technologie, které jsou běžně dostupné. To znamená, ve finále z toho vznikla nádherná aplikace, takzvaný Running Stock, kdy vlastně ta fabrika nemá ten sklad, ale má ho vysunutý vlastně na silnice, kde se pohybují kamiony jejich dodavatelů. Každý má v sobě GPS jednotku. Ta aplikace na jednom místě vlastně na obrazovce dává komukoliv, kdo tu informaci potřebuje v rámci té výroby, zprávu o tom, kde je ten materiál, který on potřebuje pro výrobu těch daných vozidel. Dává mu avízo o tom, že může někde dojít ke zpoždění, protože si to bere GPS data jakoby o provozu, něco jako když máte aplikaci Waze, tak opravdu generuje všechny tyhle ty data dohromady. A díky tomu, že a tam zcela zásadní byla integrace na SAP, nebo to může být na jakýkoliv ERP systém, ale v tomto případě to bylo SAP, kdy právě z toho kusovníku vy si vlastně berete informace o tom, že jede tam nějaké vozidlo, víte, jaký má kusovník, víte, co je potřeba pro tu výrobu a víte, kdy k té výrobě má dojít. A je strašně důležité vědět, jakoby, že opravdu dojde k doručení just in time, že ten kamion dorazí přesně v tu dobu, kdy ho očekávám. Je možné díky té aplikaci prioritizovat ty kamiony. To znamená, když přijede 11 kamionů, ale v tom jedenáctém je materiál, který teď je potřeba doručit, tak je možné reprioritizovat jakoby vykládku těch kamionů. Takže tenhle projekt díky využití vlastně poměrně
standardní a běžně dostupné technologie obrovským způsobem, jako dramatickým způsobem změnil ty možnosti v rámci logistiky a vlastně vysunul ten sklad jakoby pro to running stock, protože ty kamiony neustále jsou někde v pohybu. Není potřeba tam mít obrovskou skladovací plochu. Ne, je to tenhle koncept je samozřejmě velmi efektivní z pohledu nákladů. Já se vždycky tady musím přiznat, naučím nejvíc ze všech, což je proto to rád dělám, ale čas nám utíká, musím říct, máme poslední 2,5 minutky a máme tady zajímavou otázku a to je, my jsme taky mluvili o tom, vyspělejší logistika podle odvětví, ve kterém jsme. Mm-hmm. A jestli si to dobře dávám dohromady, tak mnozí říkali, že automotiv právě je velice, řekněme, vyspělý v té oblasti té výroby, ale možná má co dohánět právě v té oblasti logistiky. Tady je dotaz, je nějaké odvětví, která má vyspělejší logistiku než automobilový průmysl v tomto směru? Když byste se jenom zamyslel nad tím, anebo je to právě ten automobilový, který je právě tím lídrem v oblasti logistiky? Ta otázka je velmi zajímavá. A myslím, že ta odpověď není úplně jednoduchá. Já obecně jsem přesvědčený o tom, že automotiv minimálně byl. Jsem přesvědčen o tom, že stále ještě je driverem těch inovací. Ať už je to výroba, nebo je to logistika, nebo to je například využití nejmodernějších technologií typu umělá inteligence a tak dále. Jsem přesvědčen o tom, že díky tomu scaleu, díky tomu rozsahu, ve kterém automobilový průmysl pracuje, tak je to pro ně nutnost být tím lídrem těch inovací. Na druhou stranu stále častěji jsme svědky toho, že protože naši zákazníci nejsou vždycky jenom z oblasti automotiv, byť ta je dominantní v České republice. Dneska, když se podívám na ty zákazníky, ať je to Brano, což je vlastně zákazník, který je součástí automobilového průmyslu v té úrovni toho týru 1, ale je to i celá řada dalších zákazníků, můžu jmenovat asi například Honeywell Aerospace. Tam ta logistika je taky velice, velice propracovaná, protože bavíme se opravdu o velmi cenných dodávkách. Tam opravdu, když se bavíme o tom kuse, tak ta jeho hodnota je obrovská. To znamená, ta logistika tam musí být velmi dobře zpracovaná. Takže i tam bych viděl jako obor, kde opravdu je velmi dobře zpracovaná logistika. Ale jak říkám, já pořád vidím jakoby ten etalon nebo toho lídra těch inovací v tom automotiv, a který ten vlastně ovlivňuje ty průmysly okolo. Takže za mě asi takhle. Já děkuju mockrát, krásně nám vypršel čas, na vteřinky jsme to zvládli. Já vám děkuju mockrát, ani jsme nevěděli, jak nám to rychle utíká. Díky za to shrnutí, přeju mnoho úspěchů a doufám, že se zase někdy uvidíme. Budu se moc těšit, děkuji.